Tak tedy startuje nám druhá dnešní BO3 série, na kterou my se společně podíváme. Opět budeme moci fandit našemu domácímu zástupci té naštědí československé komunity. Je to Martin Stikostik v barvách týmu Cloud9, kteří se postaví týmu na tu Zvincere. První pistolové kolo, sami jste mohli vidět, že asi i komentátoři přímo v Kolíně s něj moc neměli. Ale jedno je jasné, Cloud9 vyhráli, Stiko si dokonce je připsal jeden kill. A to samozřejmě není komentátorské duo, které vás bude provázet tímto zápasem. Ono žádné duo není, sedím tady sám. A upřímně nevím, kde je přesně nějaký technický problém, žádná zpráva mi zatím předána nebyla. Ale z toho, že komentátoři jsou znovu vidět právě na kameře, tak zkušenosti vím, že většinou se něco děje. I to, že jsme se dostali do toho pistolového kola víceméně až ke konci, kde Simple se snažil klačnout 1v4. Vypovídá o tom, že asi ještě není úplně všechno v pořádku, ale my jsme znovu zpátky live, překvapení. No a tady Simple, hráč, o kterém já jsem mluvil před malou chvílí, teď znovu tady akci získával voníky, ale byl okamžitě tradenut právě Stikem a Cloud9 tedy mohou pokračovat dále. Se na běhu právě na ten Bčkový site, kde už tuhle chvíli tiká bomba a vypadá to, že na tu Svincere je velice správně, nutno podotknout. Se nebudou o ten retake pokoušet, je lepší ten horsebuy usavovat. Čtyři hráči, kteří budou mít co nižší pistole, ten Kevlar do třetího kola. To je optimální investice. Takže správné rozhodnutí teďka od týmu z regionu CIS. Nutno podotknout, že Cloud9 spadli do lower bracketu po té, co se potkali s týmem Astralis. To je duel, na který oni asi nebudou vzpomínat úplně nejraději, přeci jen prohrát 1-16 není nikdy nic příjemného. A stalo se tak právě na mapě Overpass, mapa, na kterou my se i v téhle sérii podíváme. Podíváme se na ní 100%, je to mapa, kterou si pro sebe Navi sami zvolili. Takže Cloud9 dostanou šanci na to spravit svůj reparát na již zmiňované mapě. Teď ale přece jenom první mapa, a tedy mapa Inferno, na které Cloud9 historicky opravdu nebyly vůbec špatní. Ještě tedy se stěhujím ve své sestavě. Jak na tom budou se Stikem? Toť otázka. Vypadá to ale, že v tomhle kole s tím znovu prvním původcem a hlavním protagonistou ze strany na tu Svincere bude právě Simple. Což nás asi zase tak moc nepřekvapí. Navi zatím na tomhle turnaji dokázali v úvodním zápase podlehnout G2 eSports 14-16 právě na mapě Inferno. No a poté v BO3 sérii v tom derby z regionu CIS vyřadili Gambit eSports, takže Navi šli tou opačnou cestou. Oni začali prohrou a pokračují teď v uvozovkách na vítězné vlně, zatímco Cloud9 se musí oklepat z nepříjemné prohry 0-2. Samozřejmě série z lower bracketu, a tedy kdo prohraje, tak se s turnajem loučí. Úplně stejný scénář jako právě mezi Ants a Mousesports, zápas, který jsme sledovali předtím, a pokud sledujete ze zápasu, tak spoiler alert. Vypněte si zvuk, protože Ants vyhráli 2-0. A Mousesports tady na turnaji končí. Nicméně teď můžeme sledovat právě to třetí kolo, kde Tarik se nakonec dostává k tomu důležitému openingu a přes Arch se může se svým týmem dostat na volný Bčkový site. Tady se nenachází vůbec nikdo, Navi znovu stakovali, tentokrát Ačko. Ale pozor na to znovu. Usejvování toho nějakého forzváje, takže tam budou už ty kevlary nakoupené, pro Navi to bude docela dobrá investice do toho dalšího kola. I s těmi silnějšími pistolemi samozřejmě, kdy pokud vám dojdou s nábojem nějaké zbraně, můžete to podpořit tou pistolí. Tady možná bude odchycený playmeet, tak se také děje, pro Automatika to nebyl některak složitý kill. A je to kill, který se počítá, hlavně je to za $600, protože to bylo s UMPčkem. A tak tady Cloud9 bez sebe menších potíží zatím kráčí za tím vedením 3-0, za vedením, které by si měli být schopni tuhle chvíli připsat. Tady není samozřejmě šance, že by Navi ještě tohle kolo vyhráli. Otázkou je, ale co se stane v tom prvním plném nákupu? A k čemu všemu se dostanou právě hráči Navi? Skrudlo se ještě snaží získat nějaké ty peníze s tím UMPčkem, nakonec ale nebude úspěšný. A taktéž mě zajímá, jak k tomu přistoupí Schedule.
Samozřejmě je to hráč, který je hodně CT orientovan. Je to především defenzivní druh snipera, ale už jsme ji mohli vidět hrát i na T-side na Inferno Vipo. Do tohoto klase ale zas tak nestane, protože Klaus 9 přeci jenom jdou pro ten bonus round. Není se čemu divit. Dá se očekávat, že hráči na druhé straně si budou ponechávat nějaké ty drobné kevlary, což se u Flamieho Edwarda skutečně děje, takže ti pokud se dostanou do akce s nějakým SMGčkem, je to nepříjemné, ale výborné héčko, které teď poslal Flamey právě na pravý střed. Hajtoval na několik hráčů, přesto je to Automatic, který získá první kill tady, ale Electronic správný čas na správném místě dokázal získat ten trade. A mírně výhodnější situace tady stále pro Cloud9. I po tom tradu. Uvidíme, co teď si připraví pro svůj tým Steko. Hráč, který přestoupil z týmu Cloud9, nenatrvalo nutno dodat, zatím působí jako stand-in, ale v některých rozhovorech už jsme se mohli dočíst, že Cloud9 s ním mají i další plány, nejenom kolí. A Steko teď možná dostane příležitost právě dozazískat nějaké tekily, jenže ve týmu umírají spoluhráči a Steko až teď právě může přijít, neboť Tarik získává double kill. Bomba není ale v úplně dobré pozici a Steko nakonec umírá a Edward tohle dokáže celé vyčistit. Dva killy pro ukrajinského veterána, můžeme říct ukrajinskou legendu. Hráč, který patřil k těm absolutně nejlepším ještě v dobách 1-6. Zkušenostmi rozhodně má jak přispět. A teď velice zkušeně podržel příchod na mid. Navi díky tomu získávají první kolo, jenže Cloud9 to zase tak moc mrzet nemusí. Oni zabili tři protihráče, dokázali tedy využít hodně dobře ten svůj bonus round, kdy se nechali ty SMGčka. Teď mají ten plný nákup, kdy budou poznání silnější. A byť jsme to mohli vidět trochu jinak v zápase mezi Ents a Mousesports, tak většině týmů na téhle mapě vyhovuje ta CT side. No a Zeus, stejně jako Flamey v minulém kole, výborné héčko, tentokrát jej schytal Automatic téměř za polovinu životu. Ale hodně se čeká na opening v tomhle pátém kole. Cloud9 nehrají některé agresivně, ono to k ním tak ani úplně nesedí. Automatic ještě tady schytává nějaké ty hity od cesty, ale stejně tak Cloud9, podívejte se, kde je bomba. Drží v tuhle chvíli. Nebo ještě před malou chvílí tady, abych byl přesný, ji držel právě Steko, který čekal, zda by někdo mohl vypušovat banán, a teď se pokusí právě na banán projít, ale Simple, ten molotov není úplně optimální, on může jít právě za auto, ale by mohl být klidně double kill. Tarika už dokázal nahitovat a Steka poslal k zemi. Ale Automatic to dokáže trejhnout, Flamingu je tady nakonec usmrcený a Zeus na 8 životech, stejně tak ale spousta hitů právě na Tarikovi i na Automaticovi, takže ještě tohle bude hodně zajímavé, velice nepříjemné pro tyto hráče Cloud9, tak přichází Zeus, dokázal zabít Skrulla. To byl jeden z hráčů, který tady měl opravdu už na vále, ale pozor na to, tady hráč ještě přeci objednává dva situaci, nakonec nemůže, pardon, nebude tady úspěšný. Správný čas se zjevil zachránce Simple, který dokázal přeratovat z Bčkového sajtu, a tak na tu Svincere tedy si připíší druhý bod a zase stáhnou trochu to vedení svého soupeře, který ještě tedy se dostane k jednomu nákupu, než bude muset jít Echo. Byť Skedudla a Automatic musí jít cestou ČZ. Rýmalo to od Zeuse, který by mohl nejenom napáchat spoustu poškození, ale také koupit nějaký ten čas. A znovu velice dobré hečko, Tarik na 16 životů. Ale velice nepříjemné, když se vám takhle stane a je to to, co je na mapě Inferno takové nepsané pravidlo, častokrát se vám prostě stane, že aniž byste potkali svého soupeře, aniž byste někoho viděli, tak jste mrtví, nebo téměř mrtví, přesně to teď potkalo Tarika. S vipem začíná Flamey, to je něco, co jsme mohli vidět i proti G2.
Něco, co Navi nehrají poprvé, hlavně na mapě Inferno, kde Simple, ano, také je mu dáváno dostatek prostoru právě s zbraní AWP, ale také často můžeme vidět v rifle pozici. A to je právě ta pozice, do které on se tuhle chvíli pozicuje. Na druhou stranu Cloud9, jejich plán je víceméně jasný, oni chtějí jít pro ten Ačkový site, jenže Navi jsou na to připravení, jediný Simple je teď právě na to Bčku. Uvidíme, co Edward, ten má pouze MP9, špatně odhalil ekonomiku svých soupeřů, je okamžitě usmrcený. Nicméně Rush padá k zemi, tohle je skvělá práce od Zeuse, ten by mohl pokračovat dál, Schedule Ultimatic mají pouze ty ČZ-ty a budou usmrcení, to je double kill pro Elektronika. Na tu Sincere během tří kol vymazali jediný, pardon, vymazali celý náskok týmu Cloud9, je tedy vyrovnáno na 3-3, no a dokonce přichází i pauza, která je tedy technického rázu. A vypadá to, že na straně Navi je nějaký ten problém, tak doufejme, že bude. Brzy vše zase vyřešeno a vrátíme se zpět do zápasu, kdy Cloud9 budou pokračovat za stavu 3-3 Ekem. Tady nepřijde žádný nákup, možná Styko může koupit nějakou lepší pistoli, nebo nějaký ten popflash, že by Cloud9 mohli zkusit. Rychle naběhnout na jeden ze dvou sajtů, alespoň položit bombu, protože už budeme zase zpět do zápasu, neboť časomíra už nám zase běží a tak tedy na to Sincere a Cloud9 za stavu 3-3. Protože Zeus půjde pro hečko na ten second menu, minimálně pro tu informaci. No a konec, Ultimatic je ten, kdo schytává nějaké úvodní poškození, těžko říct, jaké zbraně, jenže Flamey je ten, kdo přece jen padne jako první a Stykov je velký problémech. Chtěl vyběhnout trochu později pro ten kill, nezahrál to špatně, ale bohužel pro něj Edward byl připravený se svým MP9. Tak tedy trade jeden za jednoho, kdy opravdu Cloud9 pouze v deku. A tedy silnější pistole bez Kevlaru, bez Zutry. A tady připravený Zeus, ale by měl být triple kill, velice snadné pro něj, dokonce si i přebije schedule, který teď na něj ještě běží s P250. Získal ten kill, ale nachází se v zubu, Elektronik je na tohle připravený, 4-3, na tu Sincere se dostávají do vedení, Elektronik ještě se bere to vypo, právě pro Flamieho, když nakonec tuhle chvíli háže Simpovi. Protože drží Zeus jenom zhoda náhod, přece jenom najde svoji cestu k ruskému reprezentantu. A tedy právě k Flamemu. Tímco Cloud9 začínají pociťovat sílu té CT side, jenž mají Navi hodně dobře nahranou. Zase se Cloud9 navíc mohou těšit z plného nákupu, kde je pětka laků, není tam tedy vypokrol skrudla, ale není to něco, co by nás mělo vyloženě překvapovat. Byť samozřejmě skrudlo by si to vypoklidně i vzal, ale není tam na něj zase tak moc finančních zásob, musel by hrát Glass Cannon a pokud je mapa nebo strana, na které nechcete hrát Glass Cannon AWP, je to T-Side Inferno. To se opravdu nevyplácí a Cloud9 dělají dobře, že skrudla teď staví do pozice toho riflera. Původní výměna názorů mezi Edwardem a Stykem na Heldberry z toho Styku vyšel hůře, ale v finále ono je to asi docela jedno. A co Simple, ten si nakonec se Stykem ale poradil. Tak tedy kill. Přijde ukrajinské superstar, která je teď často vnímaná jako individuálně nejlepší hráč světa. Molotov, který přišel od Tarika, odpověď přichází úplně stejná i z druhé strany, takže Navi na tohle mají odpověď. Problém je v tom, že 32 sekund zbývá do konce tohoto kola. Navi mají ještě dva, pardon, Cloud9 samozřejmě, mají ještě dva smoky, ale tady to dobře drží Edward, jenže odchycený. Při přehazování zbraní a Rush se teď pokusí. O nějaký ten nenápadný lurk na té krátké, jenže Cloud9 budou směřovat své kroky nejspíš na to Včko, ne. Ať už měli v plánu cokoliv. Tady se o ně postaral Zeus, dva kily v té knihovně, Elektronik tohle celé dokončí. Výborná práce zkušeného ukrajinského in-game lídra, kapitána týmu na tu Sincere, která tady teď přináší pátý bod. Cloud9 tady pokračují v tom problému ne a ne se dostat k dalším kolům. Teď proběhne nějaký ten slabší force.
Vidíme dokonce scouta u Tarika. Nějaké ty deagly a i na ČZ-tu se samozřejmě dostane. A tu nesmíme zapomenout. Zatímco Navi bez sebe menších problémů. Znovu Flamey a jeho AWP. K tomu 4 rifleře, jde se dál. Tady není potřeba nic vynit a Flamey konečně dostává příležitost vyniknout, které samozřejmě využívá naplno. Ještě dobré poškození tam přichází, tak v tuhle chvíli na styka Edward a Simple teď právě začínají vytahovat banán a vytahují ho bez smoku. Tohle by mohlo být překvapivé pro tým Cloud9, ale nakonec Simple zůstane u dřeva. Bude se snažit odchytávat rotace, otázka je, zda je teď tady bude čekat Tarik. Pozor na to, tady by Tarik měl přijít o svůj život. Simple totiž to všechno slyší. Flamey ale pod velkým tlakem. Ne a ne, získat ten kill. Flamey teď dostává ještě hity na polovinu života a nakonec automaticky dokázal poslat k zemi. Ona Deagle, to je hodně dobrá kombinace a ukazuje to i v duelu proti Zeusovi. Navíc teď Rush přichází zkrátka, ale Electronic přežívá z 12 životy. Veliká komplikace ale pro tým na tu Svincere. Neboť Electronic teď musí kupovat čas. S těmi granáty to dělá hodně dobře, dokázal se odsmoukovat, kupuje čas i těmi flashy. Hráči Cloud9 jsou teď odříznutí na tom longu a nemají cestu ven. Mohli by teoreticky pomidovat tohle málem. Simple praváhal, nakonec se mu ale podařilo získat ten kill na automatikové, opět početní výhoda pro východoevropský tým, jenže Edward teď na sebe bude mít haldu hned dvou hráčů, styko výborně zareagoval se svým deaglem, dal si trochu na čas, stálo ho to většinu životu, ale ten kill tam je a Cloud9 se teď mohou dostat na ten Bčkový site a položit bombu, Electronic stále na 12 životech, na to musíme pamatovat. A právě teď Electronic padá k zemi. Simple, jedna vedla situace, kterou by určitě rád vyřešil vítězně. A je to víceméně jenom o tom, zda vyhraje duel s Tarikem, protože Styko, který má opravdu málo životů, to by měl být kill. Pozor na to, Tarik trefuje výborně svoji ránu, Simple na 10 životech. A i on se svými schopnostmi tak nějak tuší, že tohle nebude kolo, které se mu podaří vyhrát. Cloud9 tedy s tím Forzbájem jsou úspěšní a bude to čtvrtý bod. Navíc zbraně zdarma, kdy Styko nachází M4 a Tarik by měl nalézt také jednu. Simple se dostává alespoň k tomu AWPčku, ne, že by na tu Svincere neměli nějaké peníze, ale takový Flamey a Edward by určitě nějaký ten drop uvítali. Stejně tak, když je ve vzduchu visí otázka toho VIPa, nakonec Simple samozřejmě tohle zvládne. Ten má dostatečné finanční zásoby. Navi tedy ztrácí proti slabšímu nákupu, ale stále zůstávají ve vedení, je to 5-4. Není to nic komplikovaného. Ale rozhodně nechcete nechávat prostor hráčům na straně Cloud9, ať už se bavíme o Automaticovi nebo o Tarikovi. To jsou hráči, kteří výrazně stáli za úspěchem ještě na samozřejmě bostonském majoru, což už konec konců je půl roku. Je to nějaká doba a od té doby se mnoho změnilo. Cloud9 rozhodně nejsou teď nejlepší kluci, ale rozhodně hrát dále umí. Styko, který se sám sebe vytraduje, to Cloud9 nepomáhá, neboť úplně na úvodu kola byl usmrcený Tariko, což se postaral Edward, jenž teď dokončil svůj double kill a tak tedy Cloud9 stále ztrácí jednoho muže v tomhle kole. Stále ne a ne se dostat do početní výhody, nebo alespoň to vyrovnat. Samozřejmě bylo dobré skedulo, ale má AWP, tomu se ještě může dát dostatek prostoru. Konec ale si vymění s automatikem, neboť tomu zbývá pouhých 19 životů. Skedulo bude pokračovat se svým kalachem. Ještě hráči Navi se snaží předvídat, že by to mohlo být Bčko, Edward dostává. Ten půst tak květináš hodně dobře ohození molotov právě od Zeuse, který tam rozdá poškození a koupí nějaký čas. Edward pokračuje dále, to už je triple kill pro něj a Zeus tady dokázal smrti Rushe, ještě Automatic se pokusí položit bombu. Nakonec se snaží vybejtit právě Zeuse a získává ten kill. Automatic jde pro ten fake plant ještě jednou, ale teď už měl bombu pokládat. Tady už mu zbývá pouze 19 sekund, navíc Electronic se začíná pomalu, ale jistě blížit právě z toho banánu a vypadá to, že Automatic by tady teď mohl klidně umřít, protože Flamey má tady správně předmířené. 12 sekund by dokonce už tam nebylo stejně moc času, ale Automatic z toho ještě něco vytřískal. Aspoň ten kill na Zeuse by mohl být hodně důležitý, vzhledem tomu, že je to další hráč, který musí dokupovat. Přesto přeze všechno, ale přeci jenom. Přichází ještě taktický oddechový čas pro tým Cloud9.
11. kolo už se rozběhlo. A tým Cloud9 bude zase usilovat o to, aby trochu dotáhl svého soupeře. Jenom si dovolím připomenout, že tým, který vyhraje tenhle zápas, ještě nemá jisté playoffs, bude na ně čekat právě ENS eSports. A právě ten duel poté rozhodne o čtvrtfinalistovi. To je skupiny B. Cloud9 a Navi, jeden z nich to nebude mít jisté, pokud se tahle série podaří druhému vyhrát, ale co se rozhodně podařilo Skrudlovi, bylo tady získat kill a Simple teď tady málem prováhal velkou příležitostí, jenže se Simplem na midu je to docela jednoduché rozuzlení pro tým Cloud9, protože oni ví, že Simple jakožto jediný hráč hrající na Bčku, nebo jeden z těch dvou minimálně, teď právě pustil kontrolu banánu a tak se mohou pustit skrze ten arch právě na B-side, kde už tuhle chvíli jsou Simple, ale stejně tak, že se vůbec rychle přeratovala, vyhrává svůj duel. Flamey navíc zabil Styka, tohle byl velice cený trade a Terry tak zůstává sám. V 1v3 situaci, bomba je ale položena. Možná by mohl získat kill na Zeusovi, to si mohla nepodaří, ten spray nebyl úplně optimální a na to Svincere navýší svůj náskok. Nástav 7-4. Pro Cloud9 se to začíná mírně komplikovat v tom prvním poločase. Tohle... by mohlo být mírně nepříjemné, kdyby teď Navi dokázali už bez ztráty kytičky dokončit tu první polovinu zastavu 11-4. Hlavně Cloud9 v tom minulém kole to ještě chvíli vypadalo nadějně. Tam měli tu dobrou pozici, měli volný Bčkový site, ale bohužel pro ně to samozřejmě nevěděli. Tak či onak, ale je to něco, co by mohlo vyloženě, nebo mělo vyloženě mrzet, protože vždy počítáte s tím, že přece na tom siteu někdo bude. Cloud9 ale teď zase v deku, které už se jim tady jednou podařilo zužitkovat. Na to musíme dát pozor. Především hráči Navi si na to musí dát pozor, hráči jako Automatic a Deagle. Už nám tady ukázal, že si s touhle zbraní hodně rozumí. V minulosti na světových turnajích si dokázal poradit se svými soupeři, když měl pouze tuto zbraň za 700 dolarů. Je to ale vypadá, že Zeus bude jedným tlakem, přece jenom ono jistě už se na něj chystá vyběhnout z tekost, kreze ten smoke, který by mu klidně rád pomohl flashem, kdyby jen tak nějaký měl. Tady ale teď tím smokem nakonec Zeus hitl Terryka, jenže neuvědomil si to a hlavně Styko výborně šel s tím prefirem a dokázal Zeus se poslat k zemi. Opening tedy od slovenského reprezentanta v barvách Cloud9. Jak divně tohle vlastně zní. No a tak tedy Navi znovu proti slabšímu nákupu ztrácí úvodního hráče, jenže teď Edward bude pod veliký tlakem a Terryk si s tím nedělá opravdu hlavu. Hlavu, kterou naopak Edwardovi okamžitě ustřelí, no a na tu Svincere. Jsem zvědavý, zda vůbec pro ten retake půjdou. Je to 3v5, ale musí tam být přece to vědomí toho, že jsou to jenom Deagly. Podívejte se na to, ale Navi, vzhledem tomu, že nemají žádné peníze, že tam mají to vypo na Flamey, oni tohle kolo pustí a zase to bude. Vítězný first buy pro tým Cloud9. To je podruhé, co se tady americkému týmu podařilo vyhrát. Díky lepším pistolím. A to podotknout, že úplně bez granátu. Styku, který to celý otevřel. Krásně si přišel na Zeuse z toho smoku přímo do Arče. No a poté Terryk, který otevřel přímo na Edwarda. Já si nejsem jistý, zda Edward v tu chvíli měl k dispozici ještě nějaké granáty. Zda tam měl smoke, flash, molotov, cokoliv. Že šel vyloženě do toho duelu, kdy se tam na něj valilo několik hráčů. No, bylo mírné pochybení od Edwarda, ale zase říkám, nevím, jak na tom byl se svojí utilitou. Věřím tomu, že kdyby měl molotov, tak ho tam prostě hodí a odběhne si zpátky na to Bčko. Nicméně, teď tady máme drobnou změnu pro tým na tu Svincere, kdy Simple je teď vložen do role primárního AWP hráče a to je to, o čem jsem mluvil, to je ta flexibilita v týmu na tu Svincere, kde primární AWP hráč vyloženě určený není. Ano, je to právě, často to bývá Simple, tohle výborný flash, jenže Skedudl i v tom flashi dokázal získat ten kill. Simple je tedy odstraněn z téhle rovnice a ani on tedy ten úspěch nenachází.
Cloud9 se tady zbavili největší hvězdy na straně svého soupeře a tak mohou vymýšlet ďábelský plán, jak se zase přiblížit svému oponentu. Skedulo, který tady slipem dokázal otevřít. Jak už jsem říkal, byť to je hráč, který není vyloženě slavný tím, že by byl agresivním sniperem, že by tam házel jeden flick shot za nějakým quickscopem a co všechno ještě, ale dovolí se hrát téměř všude. Je to už velice zkušený sniper, takže se není čemu divit. Styko je teď ponechán před Bčkem, ale zase se k němu hráči Cloud9 budou vracet. Protože Tarik je teď v roli toho lurkera, já si myslím, že tenhle boost asi neslyšel i tak, ale Tarik je teď spatřený jako jediný. Směrem k tomu Ačku, Electronic i proto teď trochu zvažuje, že by mohl rotovat k tomu Bčkovému sajtu. Tohle je hodně dobrý read. Tohle je hodně dobrý read ze strany Cloud9 a Edward by teď měl začít pomáhat těmi granáty právě Flamemu. Tam se jedná, že dostává do smoku, to byl Styko a Edward jej posílá k zemi. 22 sekund zbývá, tým Cloud9 prováhal tu početní výhodu. Tady je totiž Flamey a tohle se týmu Modrého mráčku silně nevyplácí. Schedule poslán k zemi, tak to je Šeterik, který teď přichází ze svého flanku. Nemůže udělat vůbec nic, jeho tým ho to nechal samotného. A nakonec 4v5 situace. Clean and easy pro Natu Svincere. A těžko říct, co teď týmu Cloud9 chybělo. Však měli početní výhodu, byli tam víceméně jenom dva hráči, ale čekali až moc dlouho. Až moc dlouho nechali, aby Navi byli dobře připraveni a výborný flashbang, který tam přišel od Edwarda. A společně s Flamem to tam dokázali celé zaplácnout. Na tu Sincere tedy ve vedení 8-5 a znovu velice špatný nákup pro Cloud9. Vyskedudlo nekupuje vůbec nic. S tím, co Styko a Tarik mají plný nákup. Zajímavé. Skrudl by asi rád vypol, ale toho se úplně nedočká, tam ty peníze stačit nebudou. Cloud9 totiž teď nebudou mít ten loss round bonus zrovna veliký, budou mít těch 1900 dolarů, takže by to chtělo bombplant. Flamey ještě chvilku zvažoval, že by tam poslal ten smoke, nakonec a jde do toho píku, no to jej stojí život, ale je to jeden za jednoho, nicméně tady Edward by měl být spatřen a Edward poslán k zemi. Trochu si říct, že tady Flamey měl volit cestu toho molotovu nebo toho smoku. Tohle teď stojí možná až noho Simple a dokázal včas zareagovat. Že tam poslal. Nějaké ty hity navíc tady a tady a Simple stejně dokázal zareagovat čas. Automatika Rush tady poslední dva naživu. Budou to mít ještě o ně zajímavé, Rush jde ale dozad. Jenže podívejte se na Electronica, ten to přečetl a tak Automatic 1v3. Dobrý molotov za trojku, jenže zahýtna nedoleze a tak tedy Automatic stále nespatřen. Mohl mít někýho na zause a nakonec je to zase kdo jiný než Simple, který právě tohle kolo získá. Simple ještě... OK. Dokázal nožem usmrtit Zeuse. Samozřejmě bombplant úplně v pohodě. To je pardon, bomb defuse úplně v pohodě, ale... Zajímavé, co se tam teď Simplovi podařilo. Je to asi taková ta klasika, kdy prostě vytáhnete nůž, jednou si říznete do zdi, jenže najednou se před vámi objeví váš spoluhráč a když má takových 12 životů, který měl Zeus, tak to je hold kill. Nakonec to Simple nemusí stát nic, než to, že by třeba mohl dropnout svému spoluhráči, to, že přišel nějakých 300 dolarů. Už ho teď asi moc hákovat nebude, protože se stejně jedná o poslední kolo první poloviny a na nákup tam samozřejmě je. No jak jsem říkal, chtěl by to aspoň bomplant a skedudl stejně s Kalachem. Automatic pouze s Deaglem tady, ale Simple získává první kill, že Styko se okamžitě postaralo to, aby Cloud9 šli do početní výhody. Ještě Zeus snaží tohle celé přežít a nakonec by se mu to nemuselo podařit. Styko a jeho velice snadný triple kill. No a právě Martin Styk teď má lvý podíl na tom, že na tu Svincere jsou v početní nevýhodě dvou hráčů. Flamey stále čeká celou kolo, pardon, celou dobu tohoto kola čeká na to, až právě Skedudl píkne z toho underpassu a když už se tak stalo, šel s flashem, Flamey netrefí svoji ránu, tohle by mělo být šestý bod a po první poločase by to tedy mělo být 9-6 ve prospěch na tu Svincere, ale Cloud9 myslím, že budou docela spokojení vzhledem tomu, jak tohle celé začínalo být velice nepříjemné od té doby, co se Navi dostali k těm plným nákupům. Flamey ještě okamžitě usmrcen po té, co se pokusil jít pro ten pík, tak Automatic zareagoval včas. No už to je jenom na Electronicovi, má ještě 20 sekund nějakých na to, aby se
Podařilo zeškodit tu bombu, Electronic začíná docela dobře, ale samozřejmě času už není moc a není ani moc životu. Electronic možná ještě zabije dalšího hráče, otáčí se i na styka. To mi neříkejte, že tohle Electronic klačne. 9 životů, hlavně už tam není čas, opravdu Electronic se jde alespoň vylepšit statistiky. Někdo by mohl říct, proč se krasuje v posledním kole, ale Electronic věděl, že tohle stejně vyhrát nemůže. Šestý bod je tedy připsán pro tým Cloud9 a oni teď budou moci dotahovat za tu CT side. A tedy začíná nám druhý poločas. Už jsem říkal 9-6, tedy vedení pro tým na tu Svincere. A oni teď budou na té T-side. A je to velice pasivní, opravdu, Navi. Nedá se od nich asi v tuhle chvíli čekat. Že by to někde vyloženě rozběhli, protože čekají naopak na agresi ze strany Cloud9, která ale logicky nepřichází. Ale stejně na tu Svincere pomalu jistě směřují své kroky k tomu Bčkovému sajtu, to je více než jasné i s těmihle dvěma smouky a těmi třemi flashy tam teďka všichni naběhnou. Automatika ale zůstává první kill, to je právě na Simplovi a to je hodně důležitý pick. Stále ještě je to ale hratelné i pro tým na to Svincere, samozřejmě Cloud9 v početní vodě pokračí dál, to je další kill, tentokrát pro pro Styka, který je teď ale za trojkou velký potíží, nikdo mu nemá jak pomoci. Automatic se totiž společně s Terikem schovali do ruin za ten smoke a tak tedy. V tuhle chvíli 2v3 situace, Flamey se to ještě pokusí otočit, ale Schedule velice jednoduše si s ním právě poradil. Elektroniky, jak končil první poločas, tak začíná i ten druhý a tady 1v3 situací. Fake Plant, který samozřejmě vybejtí jedno hráče z jistý pozice i Schedule, ale ten si dojde pro ten svůj double kill. No a tady druhé vyhrané pistolové kolo, stejně jako to první pro tým Cloud9, je neskutečně cenné, aby Navi nemohli okamžitě natahovat to vedení. Tady trochu hrozilo ve vzduchu nějaký ten stav 12-6, což by nebylo nic optimálního. Přeci jenom tohle je mapa, kterou si pro sebe sami Cloud9 zvolili, takže to je určitě mapa, kterou by si rádi připsali i pro větší komfort do celé BO3, ale na druhou stranu na tu Svincere a Inferno není tu zas tak neznámá dvojice. Aj, netrefený Molotov teď za dřeva. Simple díky tomu stále žije, což se nedá říct o Zeusovi. Toho si na chleba namazal Styko. Zase je to takové pomalejší ze strany na tu Svincere, Styko se tam ještě o něco snaží, nakonec málem dokázal usmrtit Simple, Automatic taktéž. Hodně nahitovaný, ale na 9 životech. Početní výhoda stále samozřejmě pro zástupce severoamerického regionu. Jediný, kdo se teď ještě snaží dělat něco proaktivnějšího, je právě Flamey, ale ten ze svého lurku v tuhle chvíli právě ustupuje. A páto, že se přidá ke svým spoluhráčům. Edward má přichystaný jeden smoke, ten by měl letět právě na CT. Ale stále se čeká, vypadá to, že Edward ještě trochu přehodnotí tuhle situaci a že by navyšili opravdu takové pomalu potichu na hulváta bez granátu, to je asi bude stát mnoho, jmenovitě tedy životy Flamyho a Electronica.
Až v tuhle chvíli Edward hází svůj smoke. Skedulo stejně taky Automatic se snaží právě přes ten smoke ještě prodírovat a získat ten kill. Protože ale přichází teď tuhle chvíli právě položí té bomby Simple, ale nečeká, že by oba dva hráči měli jít banánu. No a Edward, ten na něj nestihne tu čeze tu natáhnout. A nakonec bude usmrcený Cloud9, samozřejmě velice jednoduše získali právě tohle kolo, ale Navi položili bombu. Samozřejmě peníze navíc se hodí do tohoto kola, ale ne zas tak úplně, asi nutno podotknout, neboť samozřejmě přichází teď ta možnost, jak jsme ta chvíle, kdy přijde to eko, ten jeden save, a až poté Navi nakoupí naplno. A jak právě kvůli tomu nákupu si teď hráči Navi berou taktický oddechový čas, jejich první na téhle mapě, takže zatím v klidu nemusí některak zoufat. Je ale příjemné vidět, že top fragerem na straně Cloud9 je právě Styko a že to nejsou jenom exit fragy nebo eco fragy. Často tam otevíral i v té první polovině rozhodně. Tady má více prostoru, aby ukázal, co v něm je, než měl v barvách Mousesports, kde měl spíše tu podpůrnou roli a proto nebyl moc vidět. Tím, co v týmu Cloud9 by opravdu měl mít toho prostoru o něco více. A to by samozřejmě mu mohlo prospět, neboť dlouho se nemohl vyloženě ukázat, byl pod velkou palbou kritiky i bohužel nutno podotknout naší domácí komunity. A tak tedy Styko teď získává nové angažmá, zatím tedy dočasné, ale v týmu Cloud9, kteří teď navíc hrají v těch nových drezech, a tedy upustili od bílo-modré, ale přešli na černo-modrou kombinaci. Nakonec ale přece jenom Navi nějaký drobný nákup do tohoto kola udělají a je to takový ten hero buy, jak se říká. Je to něco, co už tady pár let existuje. Koupí se jeden kalach a hodí se největší hvězdě. Koho překvapí, že to největší hvězdo je samozřejmě Simple? Asi nikoho. Otázkou je, co se Simple podaří nalézt. Výborná hečka, která teď jedno za druhým schytává flamey, aniž by se mu podařilo něco vymyslet v tomhle kole. Je dropnutý na 30 životů. Jeho to zase tak mrzet nemusí, ale to je K4 ty s Čezetou. O něm tohle kolo úplně není. Kdyby se tahle hečka podařilo hodit na Simpla, bylo by to něčem jiným. No, Simple otevírá tohle kolo, jenže zaplatil za to více než polovinu životu. Tohle není úplně optimální trade pro Natu z Vincere, ale početní výhoda to je. A je to zbraň navíc k tomu. Tu MPčko, kterému se dostává Edward, tady zachází nějaké poškození, ale sám nějaké schytal, musí teď tedy změnit svoji pozici a podívejte se, jak jsou zatažení v tom siteu, ale Navi, oni mají obklíčený celý jáčkový site a nemohou do něj, tady je totiž teď Automatic, který dobře načasoval ten svůj pík a získává kill na Zeusovi. To 4v4 situace, sledujte ty healthbary. Na straně Cloud9, jenže Flamey dokázal smrtit právě Tarika, stále je tady schovaný Rush pozice, kterou ale nakonec Flamey nedokáže zčeknout, otázka je, zda Rush dokáže získat ještě nějaký nekill, protože ano, Simple. Ten do toho sice traduje a zůstává sám proti dvěma a v tuhle chvíli se pokusil položit bombu a nakonec tady nepřichází okamžitě právě ten pík, ten Molotov nakonec usmrtí, ale bomba je položená, alespoň něco. Simple byl pod velikým tlakem, škoda, že se mu tu bombu nepodařilo položit hned, to by ještě bylo trochu hratelné nakonec, ale přeci jenom ten poslední kill od Automatika přichází a bomba bude defuznutá, o to se postará právě Styko. A budeme mít vyrovnáno na 9-9. Nicméně Navi i s tímhle nákupem, vzhledem tomu, že položili bombu, zabili tři hráče, jo, nejsou na tom úplně tak špatně. Samozřejmě teď budou mít sami na to, aby si nakoupili. A Edward, který musí tedy ohod obětovat Kalacha a koupí Galil. Na druhé straně se dočkáme i AVPčka, na jehož svět je na které si přijde kdo jiný než Skedudo. A dobré peníze zůstávají alespoň Stykovi. Cloud9 na tom ale vzhledem k těm třem úmrtím také nejsou zrovna dvakrát dobře. Kdyby prohráli tohle kolo, jo, bylo by to trochu komplikace. A pozor na to úvodní duely, které jdou. Alespoň zatím tady ve prospěch týmu Natu z Vincere, neboť samozřejmě 4v4, to je výhodnější pro T-side. Stále je tam ale to vypadá, to je faktor, se kterým se musí tak nějak počítat, to je zbraň, kterou pro sebe hráči týmu Natu z Vincere nemají. Oni mají ale drobnou výhodu granátů, takže je to opravdu velice
velice vyrovnané s tím, že tady na tu Sincere by se tady mohli připsat větší kontrolu nad mapou, jenže pozor na to, Flamey se tady dostane do velice nepříjemné pozice, tady teď už není čeká Rasha, tohle je kill pro amerického reprezentanta, no a najednou na to Sincere ztrácí dalšího hráče. Konec tady s flashy, Navi vybíhají na ten náčkový side simple, Electronic každý po jednom killu. No a najednou to začíná být velice nepříjemné, Cloud9, byť tady zbývá už jenom 14 sekund. Tak tady je Automatic společně se Stykem, budou muset přeci jenom retakeovat ten náčkový side. Nic jiného nezbývá, tady v tomhle smoku je trochu gap, ale tohle je přesně to, na co Zeus čeká, že Stykem velice rychle zareagoval. Ještě hodně zajímavé sledovat, Automatic a Styko teď jdou do toho finálního retakeu Simple, ale dokázal zabít právě slovenského reprezentanta a Automatic zůstává sám, spamuje ty bulety, jak to jenom jde, ale nakonec je to Electronic, který se o něj postará společně se Simplem. Tak tedy na to Sincere znovu jdou do vedení a opět je to ten první plný nákup po těch prvních třech kolech, kdy Navi se dostávají k nějakým bodům a Cloud9 ne a ne potvrdit. Už od začátku té poloviny by mohli být silnější. Protože znovu tedy technický oddechový čas, tentokrát nějaký problém na straně týmu Cloud9. Tak snad to také nebude mít dlouhého trvání a budeme brzy zase zpátky v liveu. Myslím, že na tu Sincere teď samozřejmě budou mít silnější nákup. Když se podíváme na finance u Cloud9, no tak Styko může dropnout Vipo Skrudlovi, sám by mohl obdržet nějaký to UMPčko. Otázka je, co Automatic, Rush a Taric. No, Famas možná, u Automatica a Rush je asi Deagle nebo ČZ. Na straně druhé, na tu Sincere samozřejmě budou to ty Kalachy, je tam Vipo pro Simpla, pokud se je nechá nebo neuvidíme, ale ani oni na to nebudou samozřejmě zrovna dvakrát dobře a potřebují potvrdit svůj finanční stav. Neměli bychom ale vidět safe už jen kvůli tomu, kolik je tam peněz právě u Styka. Vypadá to, že technické problémy se stále nedaří vyřešit ještě. A stále tedy Cloud9 jsou schopni pokračovat v tomhle zápase. Tohle kouskování tempa ale není něco, co by asi ani jednom z týmu měl mít nějak za zlé. Přece jenom nikdo teď není vyloženě v hypeu, nikdo teď nemusí vyloženě dotahovat, takže je to taková klidnější fáze, kdy nám bude začínat tedy ta pořádná bitva i v té druhé polovině, což se nám děje právě teď. Časomíra znovu můžeme vidět, že již běží a tak tedy Navi a C9 jdou zpět v akci. No a jak jsem říkal, Styko kupuje AWPčko, neváhá ani chvíli, hází ke Dudlovi. Ostatní hráči kupují nějaké ty Deagle 5-7, nakonec ani jednou UMP nebo Famas tam nebudou. Ale zase spousta granátů, to je pravda, CTčka se na to cituje to opravdu velice dobře a Skrull tady bude mít prostor otevřít tohle kolo, velice šikovný boost, ale Electronic se nakonec ukazuje, jenže Skrull misnul tenhle flick. Zeus, který nakonec hraje s Mac 10 v tomhle kole, měl by otevírat pro svůj tým. Minimálně hrát podporu. Ne, že by to nemělo úplně těžké, přeci jenom budou proti němu 4x pistolky a navíc 3 hráči nemají head armor, takže ta Mac 10 by si tady mohla přijít na své. No, ne úplně špatné hečko, ale bohužel neexplodovalo tak pozdě, jak by asi mělo, takže bohužel. Neúplně dobré poškození na straně Navi, to byla jedna z možností právě pro tým Cloud9, jak si udělat nějakou výhodu a teď to bude na Taricovi společně s Automaticem.
kteří mají ještě dispozici smoke, tam se dá koupit nějaký čas a právě v tuhle chvíli by Tarik měl využít společně s tím flashem, vypadá to, že Tarik půjde dopředu a tohle by mohl být minimálně jeden kill, druhý nakonec nikoliv, to je tajemný desítka, o které jsem mluvil, a Flamey získává další kill pro sebe, skedulu jen velice těsně mesnul tuto ránu. A tohle samozřejmě je safe, tady není potřeba nic zkoušet, tenhle retake není reálnou možností, Styko a Rush mají pouze lepší pistole, Skedula navíc má Vipo, to je více než cenná zbraň. A na tu Svincere tedy samozřejmě se teď dostanou do vedení 11-9. Je potřeba, aby s tím AWP Skedule něco předvedl, on samozřejmě v tomhle kole neměl zas tak moc příležitost, to je pravda, ale teď je fakt, že Cloud9 potřebují asi víc než kdy jindy do téhle chvíle. Začíná CT side, to je místo, kde on samozřejmě dominuje a má svoji oblíbenou zbraň, Skedule tady má vše potřebné. Možná by se mu hodil nějaký ten granát navíc, nebo kdyby jeho spoluhráči hold měli možnost ho více podpořit. Ale bez primárního snipera se na mapě Inferno brání upoznání hůře než s ním. A platí to tak trochu pro útok a Simple nakonec dokázal odstranit Styka z rovnice 21. kola. Zbylí hráči Cloud9 se navíc nacházejí na Ačkovém sajtu, šli pro ten Vabanks, tak tím, že Styko se tady snažil jít pro tu informaci, no, tak jako něco málo zjistil. Bohužel pro něj to bylo všechno, co v tomhle kole udělal. Bčkový side úplně volný. Na základě jednoho jediného killu se tedy na tu Svincere mohl rozběhnout na Bčko, položit bombu a vyhrát na kolo. Je to úplně stejný scénář jako v kole minulém, kdy Skedulo samozřejmě se nebude do žádného retakeu pouštět a pouze usejvuje Vipo do kola 22. Pro Cloud9 samozřejmě tohle je obrovské komplikace, mohou být jen a jen rádi, že se jim podařilo alespoň vyhrát pistolové kolo, navázat dvěma koli dalšími, protože se představí, že by na tu Svincere dokázali vyhrávat plné nákupy a k tomu ještě mít ta pistolová kola. Tak tým Cloud9 by tady teď ztrácel 6-15 a nikoli 9-12. Cloud9 ale po těch dvou takových nalomených nákupech se teď konečně dostanou zase k tomu plnému. By tam měly být ty M4, by tam měl být dostatek utility, takže Skedulo by teď měl být dostatečnou podporu. A otázka je, zase mu navíc znovu dokáží vyhnout, což z posledních dvou kolech dělali naprosto výborně. Skedulo, který hrál na Ačkovém sajtu, zatímco navíc vždycky snažil dostat právě na to B, tak tohle je kolo, které Cloud9 nesmí ztratit, pokud chtějí ještě pomýšlet a to, že by mohli tohle mapu vyhrát. Upřímně, myslím si, že asi tak trochu i potřebují dalšími mapami, které bychom se mohli dočkat, jsou Overpass a Train a upřímně Navi mají více natrénováno v téhle sestavě než Cloud9. Už jenom na základě téhle hypotézy mapy jako Overpass a Train by měly jít v jejich prospěch, navíc Simple tady hraje s ním výborně v tomhle zápase, což se o Skedulovi říct nedá, takže i výhoda sniperu je prostě na straně Navi, což zase pro Train je výborná propozice. Než bychom se ale dostali na Train, to je samozřejmě ještě dlouhá, dlouhá trasa, vůbec to tak být nemusí. V tomhle kole zatím ale Cloud9 se daří dobře držet svého soupeře zkrátka. Navíc tím nemají větší map control, neplatí to úplně o banánu, kde už jsou úplně až na samotném vrcholu, tam to Cloud9 musí pustit. Skedulo, který by teď mohl získat ten kill, tady prováhal svou možnost, ale nakonec dokázal zabít právě Zeuse, Flamey chcejí pro ten trade a to se mu podaří. Tohle od Skedula nestačí, tady je potřeba, aby získali ještě jeden kill, ale hlavně tam nemusel být úplně sám Skedulo. V momentě, kdy přišel právě ten smoke na long, tak tam mu měl přijít někdo na pomoc na krátkou, tak se ale neděje, Skrudlo z té situace asi vytřískal maximum. Za stavu 4v4 se tedy síly Navi
Začínají směřovat na Bčkový site, ale hodně dobře načasovaný smoke. A na tohle pozor, dobrý pop flash od Simpla, jde se dál, Automatic získává jeden kill, nakonec si druhý, výborně to tady drží, Automatic a jeho triple kill. No a Simple zůstává sám proti čtyřem, tady samozřejmě nemůže nic udělat. Simple dobře přešte jednu pozici, ještě by si mohl přijít právě pro Rushe. Konec stále vypadá, že Rush bude moci přežít i do dalšího kola, že Skedule byl usmrcený, naštěstí pro tým Cloud9 na to, aby po se ještě právě dokázal dostat Rush a tak tedy s HVPčkem bude moci Skedule pokračovat s tím, že Cloud9 si berou svůj druhý oddechový čas, který mají ještě k dispozici. Ale aspoň nějaké killy tam padly, na tu Sincere tak trochu drží ekonomiku svého soupeře zkrátka. Teď mohu děkovat hlavně Cloud9 Automaticovi za jeho triple kill, že tam dokázal podržet ten příchod na Bčkový site. Tam už to vypadalo velice nebezpečně, ovšem. To je veliký problém toho, že na tu Svincere si nenechali zas tak moc času, museli jít rychle, už se nemohli zdržovat, takže pro Automatica to nebylo asi tak těžké, společně se Stickem to tam dokázali dobře celé podržet. Sample, který usejoval to AVPčko z minulého kola, stejně tak jeho parťáci mají samozřejmě plný nákup. Ale přichází double up setup. Automatic, který v minulém kole výborně vystřílil příchod na Bčkový site s M4, teď hraje s AVPčkem. Nenechme se mást, Automatic a Vipo. Je něco, co jsme mohli vidět ještě v Cloud9, když tam hrál s Tui. On často dělal sekundárního snipera, často právě i na mapě Inferno a často sbíral úspěch. Navíc teď má ke své ruce Sticka a přímě není zase tak moc hráčů, které byste dali do role podpůrného hráče k sniperovi, než je právě Sticko i na té světové scéně samozřejmě. Takže Automatic teď má hrozně dobrou pozici. Nicméně je to Ačko, kde se bude odehrávat ta hlavní akce. Rush ale získává první kill, Tarik ale okamžitě propadá, Rush to ale drží dále. A vy jste výborný flashbang, který tam ještě tady posílají právě hráči Navi, jenže Skedule ve velkých problémech a okamžitě dostává na běhnutá Edward se svým double killem přichází, ale Sticko hodně dobře načasovaná rotace od Martina a to znamená, že je to 2v2 situace, když ale bomba se teď ale bude moci přece jenom položit, Zeus by měl pokládat právě na pit, kde by měl být připravený Simple. Automatic s Vipem a Sticko už tuhle chvíli dokázal změnit svoji pozici a už je v Ačkovém hauzu, což by měl kryt víceméně právě Simple. Otázka je, zda Sticko dobře přečte soupeře, respektive dobře přečte pozice svých soupeřů. Že Simple nakonec chce jít pro ten pík, Sticko jde právě s tím flashem, ale Zeus společně se Simplem oba dva mířili velice přesně a nakonec pozor na to, Simple misuje své rány, zatímco Automatic taktéž, no Automatic se snaží dostat na tu bombu, úplně se mu to zatím nedaří, ale nenachází ten kill na Zeuse, už jsem myslel, že tam ten kill padne a to se nakonec se podařilo, Zeus toho dokázal celé zastavit. A tak tedy Navi odráží další plný nákup týmu Cloud9, jejichž finanční zásoby jsou opravdu žalostné. Přichází ještě jeden oddechový čas, tak a další v řadě. A velice nepříjemné teď právě pro Cloud9 zda dokoupit do tohoto kola nebo nikoliv, protože za normální situace byste teď třeba dávali force nebo jste si dali třeba jedno eko, jenže váš soupeř by v takovém případě mohl už mít 14. bod. A Cloud9 určitě asi nechtějí riskovat, že by hold prohráli hned první mapu. A bude to přece jenom eko, Cloud9 si mohou dovolit jedno jako ještě zahrát, jestli to je 10-13 nebo 10-14, není zas tak velký rozdíl si troufnu říct, přece jenom. Kdyby to bylo 10-15, dalo by se už o tom polemizovat, ale Cloud9 prostě potřebují ty silné zbraně, potřebují ty granáty, ty jsou klíčové právě pro CT Size zde na Inferno. Takrát Automatic, trochu podobně jako Sticko, pár kol zpátky se snažili pro tu informaci, ale mu to stálo život. Tady pozor na to, Electronic získá první kill, Edward by mohl být odchycený dozad, Sticko, bohužel.
Nechává Edwardovi pouze 17 životů. A Ultimatech v tuhle chvíli zůstává sám, no a Navi samozřejmě získají ten 14. bod. O tom nebylo zas tak moc pochyb. A už je to jenom otázka času, zda Automatic dokáže přežít, nebo zda je někdo ze soupeřícího týmu smrtí. Samozřejmě tady není žádná zbraň, kterou by on teď mohl sebrat, takže on by musel někoho zabít. Elektronik by se teď nabízel jako možnost, ale on si samozřejmě svého soupeře taktéž všiml. A tak tady na tu Sincere jsou dvě kola od toho, aby vyhráli na mapě svého soupeře. A stejně ty finance nejsou zrovna dvakrát dobré. Styko by stejně ale měl koupit Vipo a hodit jej Skedudlovi stejně jako Parko zpátky. I když, pokud se Vipo nechá Automatic, já bych se vůbec nebránil. Přece jenom Skedudlo se tady nechytá na téhle mapě. Znovu dostává důvěru od svých spoluhráčů, tak tedy velice zvědavý, jak se tohle podaří. A Cloud9 toho zase tak moc nemění. Tentokrát je to ale Styko se Skedulem, kteří půjdou na Bčkový site, což znamená, že Automatic půjde na Ačko. Tohle je změna, kterou vymysleli Cloud9 a změna, kterou... které budou doufat, že jim přinese. 11. bod. Jenže než oni rozvíjí ekonomiku Navi, bude to chvíli trvat. Tam je 10 000 na Simplovi, 6 000 na dvou dalších hráčích. To jsou ještě 2-3 kola, než by Navi museli jít eko. Takže kdyby Cloud9 tohle kolo vyhráli, stále budou muset čelit plnému nákupu. A v těch zatím Navi jsou jednoznačně silnější. Automatic ještě hodí ten resmoke právě na long. Uvidíme, zda nakonec Navi půjdou právě do téhle pozice. Ten smoke, který letí až právě dozadu na backside, na knihovnu. Ale Navi budou chtít vzít útokem ten náčkový site. O tom už nemůže být pochyb. Edward teď ještě zapálí právě zub, kdyby se tam někdo nacházel. To je hlavně pro Zeuse. Příprava na jeho play. Rush 4 ale stojí přímo za tím smokem. Na Ačkovém balkóně ten by mohl být velice nepříjemný. A na něj by Navi mohli hodně narazit. Výborný flashback, ale by mohl být double kill, ale Rush získává jenom jeden. To si troufnu říct, že nestačí. Ten flash byl naprosto exkluzivní a teď Tarik musí podržet a to se mu nepodaří. Automatic získává kill, ale okamžitě tradenutý Simplem. No. Ano, Skedulo není vidět. Jeho Vipo není tak účinné, jak by mělo být, ale já si netroufnu, pardon, já si neodpustím mírně teď mluvit o Tarikovi, o kterém jsme skutečně zatím, především v druhé polovině, nemohli moc vidět. A často to byl on, kdo ze sajtu získával multikill a získával kola pro Cloud9 v minulých sestavách. Ale zrovna na téhle mapě se mu opravdu také moc nedaří. Cloud9 především kvůli těmto dvěma hráčům tady na to doplácí 5 map pointů pro jejich soupeře. Na to Svincere má 5 možností, jak se dostat do vedení 1-0 a přiblížit se tomu rozhodujícímu zápasu lower bracketu Bčkové skupiny a bojovat o účast na čtvrtfinále proti týmu Ents. Zase je to duo Simple Electronic. Je to pořád to samá písnička, co se Navi daří zpívat, ale upřímně, tak už to prostě chodí. V některých týmech máte prostě carry hráče, stejně jako pro Maiden Brazil, to je například Coldzera, tak právě pro tým na to Sincere, to je hlavně Simple. A že mu Electronic pomáhá, to je jenom a jenom dobře. Podívejte se, Cloud9. Ano, vy pana Skedudlovi, jestli se fajn, ale je to tady, který má třeba 5-7 a já jsem mluvil o tom, jak se mu nedaří, teď se pokusí o agresivní play. S 5-7, tak trochu na Reina, teď čeká, vytažený na midu. A tohle by mohla být pozice, která by mohla jak soupeře trochu překvapit, teď tady přichází jeden kill, tam bude, trefuje hlavou i na Zeuse, ale na kill to nestačí. I tak ale, opravdu, vzhledem tomu, co měl za zbraň, tak si myslím, že udělal výbornou práci teď Tarik. Je vidět, že agresivní play musí čít trochu víc než pasivní ze sajtu, minimálně pro tenhle zápas. Nicméně Simple je minus a to je možná to nejdůležitější. Zabil sice jednoho hráče, ale o jakého hráče se dokázal postarat. Navíc Zeus teď bude pokračovat s Vipem, to je také zajímavé. Není to zrovna stylový AWP hráč, ale má 21 životů, tak proč taky ne?
Ale na tu Svincere se chystají znovu na Ačko a tam teď hlídá Skedulo společně s Rushem. Rush má UMP, což je výborná zbraň samozřejmě na krátkou vzdálenost, pokud by Elektronika a Flamey chtěli víc skrze ten balkon, tak na ně je Rush připravený, stejně tak Skedulo se pokusí pomoci se svým VIPem. A teď přichází právě ten finální push. Hráči Cloud9 na Bčkovém sajtu jsou hodně zataženi. Oni nemají kontrolu banánu, oni neví, co se chystá, oni čekají, no a nakonec to přesně bude Ačko a pozor na to, Rush získává ten první kill, velice důležitý, je ale ve flashi, nakonec ale Flamey dokonce získává ten kill a Edward se dokázal postarat o Skedula. Já se bojím, že tyhle dva prohrané duely znamenají první mapu pro tým NATO Svincere, tady už to nevypadá vůbec, ale vůbec dobře, Stejko a Automatic mají ale proti sobě dva nahitované protihráče, tohle by mohla být ještě cesta. Zeus ale, jak jsem říkal, má to vypo, tomu stačí jedna rána. A ještě přichází dobrý flash, no nakonec mohl být to něco lepší, protože flashnul pouze Flamyho. Stejko a Automatic, který jdou právě do těch duelů a pozor na to. Teď tady padá první hráč, ale toho by měl být podprzný pro oba hráče. Zeus smysluje svůj první ránu a tady Edward sám úplně na všechno. Stejko vynavě na situaci, vyhrává. Nemá ale dispozici, má dispozici defusky, tady je dostatek času. No a nakonec to bude přece jenom ještě 2v3 úspěšný retake. Cloud9 se stále nevzdávají, ale 4 usmrcení hráči. Je tam sice usejované vypo, jenže Cloud9 z toho nejhoršího nejsou stále venku. Nakonec tedy Navi tohle dohání i k oddechovému času. No a přece jenom Automatic společně se Stykem dokázali minulém kole využít hlavně toho, že jak Zeus, tak Flamey neměli zrovna dvakrát moc životů. Zeus, který kdyby tam trefil tu alespoň jednu ránu z toho vypadá, tak to kolo také mohli Naby vyhrát a oni si to určitě uvědomí, jak blízko byli. Nicméně mají ještě 4 další pokusy a stále ten nákup na straně jejich soupeře není kdo ví jaký. Automatic, jakožto top fragger, a hraje tady s MP9, na druhou stranu má všechny důležité granáty. Co koupí Rush je nám zatím tajemstvím, ale dá se očekávat, že by tam mohl být nějaký FAMAS. Dokonce rovnou M4. Že minimální počet granátů, no a Navi samozřejmě v podém nákupu, takže... Jak jsem říkal, Cloud9 z toho nejhoršího ani zdaleka venku nejsou. Ale už jsme několikrát mohli vidět, že jádro tohoto týmu, tedy amerických reprezentantů, jim vyhovuje být tak trochu pod tlakem a dotahovat spíše, než ukončovat ty zápasy. Takže není to pro ně žádná nová situace. Edward společně s Flamem rozhazují různé flashe, snaží se nalézt nějaký ten opening. Automatic ale stojí ve velice dobré pozici s tou svojí MP9. Přímo za smokem, rovnou na midu. A pokud správně koukám, tak Tarik je ještě právě na střížce, na té krátké, teď je ale kompletně zaflešovaný, ale tady by měl Edward padnout k zemi, jenže bere sebou Automatika, navíc Rush umírá právě pod Flamem Simple, ale neviděl téhle pozici a Tarik získává double kill. Teď konečně Tarik začíná být neskutečně platným pro svůj tým. A já se divím, že tam nepřišla právě ta informace, že se Tarik nachází na střížce, ale tohle je problém. Tady Styko dostal výborný prefire právě od Zeuse, ne že by s tím mohl něco málo dělat. A znovu to bude na Tarikovi, aby tohle celé zastavil. Výborná hlava na Elektronika a Tarik se znovu probírá k výborným výkonům. 4 fragy, které tam teď pozbíral a zakončil ten ace, který si sám začal. No a Cloud9 jsou zpět ve hře. Bohužel pro ně ale na tu Svincere a jejich finance, tohle je ještě jeden plný nákup. To už je snad třetí plný nákup po sobě, který Cloud9 musí rozbít a to za stavu, kdy jejich soupeř má map point. A Skedul po dlouhé době se připisuje teď v kole 28. Na listinu střelců dokázal vyhrát svůj AWP duel se Simplem. Ale jak to pro Navi ještě před malou chvíli vypadalo všechno krásně, tak najednou se začínají dostávat do velice nepříjemné situace, kdy jejich soupeř začíná otáčet a
Jak by to bylo takové typické pro Cloud9, kdyby z několika kolového deficitu dostali na Infernu do prodloužení, které by poté ještě dokázali vyhrát? Vůbec bych se nedivil, kdyby se nám takový scénář naskytl právě i teď v první mapě. Bylo to Lower Bricket semifinále. Právě to ale, že na tu Svincere znovu budou chtít brát útokem ten áčkový site, kde jsou Cloudi připravený ve třech. Navíc s hodně brzkou rotací tam může být i Styko, a to všechno díky tomu, že Skedudl má pod kontrolou banán. Neúplně dobrý flash teď pro Edwarda, nicméně. Smoke do Arche, Tarik prozrazuje svoji pozici, ale má připravené své flashe, takže koupí dostatek času a znovu se schová do toho sajtu. Přichází totiž Styko, ale hlavně Rush, který zabíjí Elektronika. A najednou to vypadá se něco lépe, Styko je vyhnán tím molotovem, jenže stále početní výhoda. Teď už jenom jednoho hráče, OK. Rush padá k zemi, jenže Tarik schovaný na tom sajtu. No a tady je právě připravený automatik, jenže tohle je obrovská škoda, že se tam nechal usmrtit právě Zeus. A Flamey v 1v2 situaci. A proč jsou ještě dva hráče, výborný flash, před kterým se Flamey snažil otočit a Tarik v tu chvíli píkuje, skvělá kooperace hráčů Cloud9 a ti teď opravdu drží na vyskrátka. A nakonec další oddechový čas, který Navi musí využít. Cloud9 ještě musí odvrátit dva map pointy, aby se dostali do prodloužení. Na to Sincere ne a ne nalézt ten poslední úspěšný recept. A znovu se můžeme v čase trochu vrátit. Tři kola zpátky, kdy to bylo 3v2 pro Navi, ale nahitovaný Zeus a nahitovaný Flamey. Edward nedokázal klačnout 1v2, Styko tam tu 1v1 dokázal získat difuznou bombu a od té doby Cloud9 vyhrávají kolo za kolem. Stále to ale o tom, že mohou udělat jednu jedinou chybu a mapy je konec. To je něco, s čím Cloud9 ale teď rozhodně nesmí hazardovat ve svých hlavách, nebo by se to mohlo podepsat na jejich výkonu. S tím tady pouze Simple, který má nakoupené do tohoto kola, nemyslím si, že to tak zůstane, myslím, že všichni ostatní budou nakupovat taktéž. Je to hodně zajímavá investice, když se na to ze strany na to Sincere podíváte, ale vypadá to, že sází všechno na takové dvě karty. Jednou z nich je Simple v tomhle kole a tou druhou kartou je Ekonomika do kola 30. Samozřejmě ten Lost Round bonus se i pro ně už trochu nastakoval za ty 3-4 kola, takže mohou si tohle trochu dovolit. A jim to jedno kolo stačí, oni mají to prodloužení minimálně zajištěné. Styko, který znovu pomáhá Skedudlovi směrem k Bčku. Tímco Simple, který už několik kol čeká na kill. A znovu Navi velice pasivní. Přitom mají pistole, mají tam Mac 10, to by se dalo spíše čekat, že půjdou něco rychlejšího. A nakonec tomu tak asi úplně nebude. Flamey, který se teď ještě nachází. Na samotném konci Ačkového hauzu, ale vypadá to, že znovu bude spíše svoji pozici stahovat. Si přijdou nějaké fake smoky a nakonec se půjde směrem k Bčku, i když bomba se teď přesouvá k pravému středu, takže možná to bude úplně naopak. Zeus, který hodí jeden jednoduchý smoke na Bčko, ale podívejte se. Automatik tam rotuje, tady jsou pouze dva hráči na A. Navi tenhle fake hrají dobře, jenže Automatik si včas uvědomuje, že by tady mohl udělat velkou chybu. A na tu Sincere přeci jenom budou útočit možná do třech, pokud to Automatik stihne. Tarik a Rush, teď na tomáčkovém sajtu to musí celé podržet. Rush začíná velice dobře, ale má pouze 15 životů, je tady ale připravený Tarik. Jeho pozice ale rozrazená i tak, ale Tarik získá double kill. Tady je už si chystaný Automatik, výborná rotace od amerického reprezentanta Cloud9. Jsou jedno kolo od vyrovnání na 15-15, jedno kolo toho, aby nás poslali do prodloužení. A infarktový závěr, jak pro fanoušky Cloud9, tak samozřejmě i pro fanoušky týmu Navi. Dobré hečko, které tohle celé začne, podívejte se, Navi začínají zrychlovat to tempo, Skedulo na 19 životů, ale stále ještě žije, stále ještě dýchá. Dobrý zvuk od Styka, ale bude okamžitě usmrcený. Simple po dlouhé době nachází nějaký kill. A byť je drobnutý na 33 životů, na tu Sincere otáčí své kroky a vypadá to, že znovu budou chtít jít směrem k tomu Ačku.
Obrana je teď separovaná, 2 na A, 2 na B. Cloud9 budou muset doufat, že se to znovu Tarikovi a Rašovi podaří. Ubránit jako v minulém kole. Teď navíc ještě Tarik tak trochu hazarduje a srotuje směrem na B. Nejsem si jistý, co ho k tomu úplně vede, když Skedoodle teď se snaží zahrát agresivně na banánu. Teď zrovna Tarik by neměl rotovat na B. Ale okamžitě si to uvědomuje, no a na to Svincere nakonec rozrazují své smouky směrem k opačnému sajtu, kde stále čeká v pitu připravený Rush. A na tohle se všechno jenom fejkují. Jenže Cloud9 se nenechají. Skedul společně s Automatikem stále čekají právě na tomhle sajtu. Skedul získává kill právě na Elektronikovi 34 sekund dokonce. Navi to přeci jenom budu rozazvat. Stále je tam ale Automatik připravený za sandbagy a pokud si tohle hráči Navi nečeknou, mohlo by to být hned multikill. Automatik získává jeden kill, ale simple traduje. Je to 3v3, výborný molotov a tady je Flamey, jeden kill, ale stačit nebude. Skedul pouze na 19, škoda teď pro Navi, že nemají nějaké to hečko. Skedul tohle může celé ještě zachránit a stát se hrdinou. Simple pouze na 12 životech. Vypadá to, že Zeus půjde první do akce, ne, Simple je ten, kdo si připíše svůj triple kill, znovu to dost možná bude tenhle hráč, který bude tím rozdílovým v tomhle kole. Že by to znovu bylo právě kvůli Simplovi. Rush se teď dokázal skrze tu vodu dostat právě až na grill, uvidíme, co teď z toho vymyslí. Nakonec Rush, dobrý spray control právě na Zeuse, 51 životů na něm, 16 na Rushovi a nakonec to Zeus získává. 16-14 je finální stav první mapy. No a na tu Svincere, byť s obtížemi, to dokázali celé ještě vyhrát. Berou tedy mapu svého soupeře, za stavu 1-0 si tedy dáme pauzu a budeme zpátky s mapou číslo 2. Did I seriously get that dude in smoke? Yo! Oh, oh my! Game, record, and stream without compromise. An Intel Core i7. No matter.
matter what your passion is, soccer, rugby, racing, or esports. Become a part of the experience with the moments we deliver. Red Bull gives you wings. City, one stage, one trophy, and another kill to find Fallen. One moment. ESL One, New York, 2018.
ESL One Cologne is brought to you in part by Intel, Vodafone, MSI, DHL, Alienware, Betway, Logitech G, and Pay Safeguard. ESL One Cologne. Není na co čekat. Je ten správný čas na to, abychom odstartovali druhou mapu tohoto BO3 duelu mezi Cloud9 a Natus Vincere, ten infarktový záběr. Na první mapě a tedy na mapě Inferno nakonec tedy dopadl lépe pro tým z regionu CIS 16-14 a tedy nejmenším možným rozdílem nakonec Navi dokázali vyhrát, ale co je doma, to se počítá, Navi určitě jsou rádi za to, že se jim to ve finále podařilo. To Cloud9 asi budou o poznání sklavnější, než kdyby prohráli třeba těch 16-10. Tak dlouho dotahovali, 4 fullbye v řadě se jim podařilo rozmetat a nakonec stejně podlehli. Je to ale jedno, tohle je nová mapa, tohle je další možnost pro jeden či druhý tým, jak se zapsat do historie ESL One v Kolíně nad Rýnem. Pro ročník 2018 je tento turnaj dotovaný 3 000 amerických dolarů, kde si 125 000 toho odnese vítěz. Pokud by to byli hráči FaZe Clanu, tak samozřejmě 1 milion k tomu. Ale FaZe Clan to není úplně tým, který teď musíme rozebírat.
Byť právě bývalý reprezentant na to Svince rezeně hraje, Ladislav Gardienkováč se v tomhle duelu neukáže. Je to naopak Martin Styko Styk v barvách Cloud9, kterého teď můžeme sledovat. A tady by si mohl připsat první kill, nakonec ne. Je to Zeus, který otevírá Edward, pokračuje dále. Skrudl, ale stále schovaný. Zabarali právě v tom smoku a nakonec. Je to Simple, který si připsal dvě rychlé hlavy, Elektronik tohle celé dokončí a na to Sincere začínají lépe na mapě Overpass a poprvé v téhle sérii vyhrávají pistolové kolo. Absolutně nechápu to, jak se Simple mohl dostat. No, k ten první kill bych ještě pochopil, ale jak se rychle dokázal otočit na Skrudla, ten tam neudělal upřímně vůbec nic špatně. Skrudlovi to, že minulém kole umřel, nemůžeme vůbec vyčítat, protože ta neskutečně rychlá reakce od Alexandra Kostiljeva byla neuvěřitelná. A tak tedy Navi ve vedení 1-0, teď budou čelit právě Forsbyen, no a Styko se Skrudlem výborně teď zahráli právě. V tom konektoru ani Zeus, ani Flamey s tím víceméně nemohli nic udělat. Spousta poškození právě na primárním AWP hráči týmu Cloud9, ale je to kill, je to 5v3 situace stále, samozřejmě Elektronika Simple především. By teď měli být tou hlavní palební silou, jenže Simple opravdu trestu hodně myslí oproti tomu, jak skvěle zahrál v pistolovém kole. Nakonec až teď Elektronik konečně získává nějaký kill pro na tu Sincere a tohle by možná s tím, bez toho umrtí trika jinak bylo cleanený. A pozor na to, Edward se tady ještě dokázal dostat ke killu na Styka. To je velice nepříjemné a Skedulu už teď ale rotuje do zota. Hlavně Elektronik se 12 životy poslední na život, protože Automatic o sobě znovu dává vědět a o svém líglu. Tohle bude 1-1, Cloud9 ty tady vyrovnají a velice důležité pro ně, že se jim podaří zastavit jejich soupeře už takhle hned na úvod. A nemohu si pomoct, ale Simple v tomhle kole prováhal svoji ideální příležitost, Automatic si připíše poslední kill. Skutečně Elektronik už tady toho nemohl zase tolik moc co vymyslet, ale tohle jsou chyby, samozřejmě v dnešní metě, že někdo vyhraje Forsby, tomu se nemůžeme úplně divit, ty pistole jsou velice, velice silné. No, Styko se Skrudlem tam začali opravdu výborně v tom konektoru. Poté už to byla především one man show v podání Automatika, který si tuhle chvíli přišel už ke 4 killům celkem. Cloud9 tady zastavují 1-1, teď vybíhají s plným nákupem. Jeden kalach, dvě M4, dvě SMGčka a proti tomu naopak Forsby právě na tu Svincere, kde je tady se teď pokusí například takový Simple využít svého líglu. Ne úplně dobře hozené hečko teď od Tarika, ne, že by našlo nějaké poškození, kdyby se mu podařilo, ale nepomůže to úplně vaší psychice. Věřím ale tomu, že Tarik si spravil chuť v závěru té mapy Inferno, kdy se dlouho nedařilo mu chytit, ale v posledních kolech byl především on strujcem toho comebacku Cloud9, který nakonec úspěšný sice nebyl, ale na to už se úplně historie ptát nebude. Teď je to Simple a je to hráč, o kterém jsem já mluvil, že by mohl také dát vědět o svém líku a takéž dává. Jestli se myslí, že Elektronik spatřil Styka, ale je to jedno, stejně ten duel vyhrává, oplásí mu. Co se Stykovi povedlo v minulém kole, teď tady Tarik sprejuje, jak to jenom jde a získává jeden kill, ještě nahitoval Simple na 19 životů, Tarik tady kupuje neskutečné množství času, jenže mezi tím sledujte práci Zeuse na tom radaru, ten zjišťuje, že Bčkový set je úplně volný a Zeus teď ještě zabíjí Automatika. Tohle je obrovský problém, že bomba se teď může právě na Bčkový set dostat a zase před Ačkem teď může lurkovat Simple. Neskutečně nepříjemné teď pro Cloud9, kteří jsou tady sevření jako v kleštích, navíc Tarik na 14 životech. Lehečko málem usmrtil Elektronika, 4 životy zůstaly ruskému hráči, také trochu smůly pro tým Cloud9, a co teď tady může vymyslet Simple, může zabít klidně oba dva hráče. A dobře to teď hrají Navi, vůbec se neukazují, nedávají hráčům Cloud9 možnost. Simple ještě přemýšlí o noži, a taky že ho dá. $15 do kapsy. Právě Simplovi, no a na tu Simple si teď tady přijdou pro svůj druhý bod a stejně jako jim, stejně jako Cloud9, tak i jim se podařilo vyhrát ten Forsby. Především díky Simplovi a jeho skvělému openingu, ale poté pokračoval i Elektronik na tom longu. Není to jenom o Simplovi, to si musíme říct. Každopádně na to Svincere, co k tomu dodat, teď oni budou čelit dalšímu Forsby a i kdyby to takhle mělo být po celou polovinu, bude to pro Navi výhodnější, neboť když se střídá kolo za kolem,
tak Tčka jsou na tom jednoznačně lépe. Double scout kompozice, teď přichází od týmu Cloud9, Terik a Schedule, každý po jednom. K tomu nějaké to SMGčko a Rush, který tady bude pokračovat s ČZ-tou. Vypušovaný na longu je v tuhle chvíli Styko, který tady hraje s tou MP7. Nedá se úplně očekávat, že by měl hrát nějakou long range, naopak mohli bychom očekávat v podobně agresivní pozici. Stejně jako kdyby měl například ČZ-tu. A navíc znovu pokouší ten konektor, tentokrát tady na něj ale nikdo nečeká, takže konektor dostanou pod svou kontrolu úplně bez jakéhokoliv odporu. Flamey teď ještě prozradí svoji pozici. Rush tady čeká přímo v té vodě. Má přiblížené do monstru a jeden z hráčů to byl automatik mu hlídal. Záda, nicméně Rašty tady nedokázal se svojí ČZ-tou nalézt ten kill na Flameyho. Simple si také připíše jeden kill. To jsou dva velice rychlé fragy. To ještě vystrašil svého spoluhráče střelou krátkou. A Tarik by tady měl být osmoukovaný. A vypadá to, že Cloud9 si prostě stáhnou své síly a tyto zbraně ponesou i do kola čtvrtého, kde na to sice nebudou ve vedení 3-1. A ve finále by ten začátek mohl být pro Navi ještě daleko lepší, než kdyby to bylo starých dobrých 3-0. Tohle je hodně dobrý start. A na to sincere by na mapě Overpass měli být podstatně silnější. Je to to, o čem jsem mluvil už v závěru té mapy Inferno, že bychom se teoreticky mohli podívat na ten Decider, ale Overpass i Train jsou mapy, kde jsou prostě méně defaultní než ty ostatní. A velice těžko se kooperuje především za CT side, pokud nemáte dostatečně natrénováno. Což Cloud9 v téhle sestavě nemají. Obzvláště oproti Navi, takže už jenom z tohohle úhlu pohledu nelze nefavorizovat Navi na téhle mapě. A vše nasvědčuje tomu, že bychom se mohli dočkat finálního stavu 2-0, zatímco na serveru probíhá pauza, která je hlášená jako technická pro tým Navi, takže který z hráčů má nějaké potíže. Souběžně s tímto zápasem se na ESL One v Kolíně hraje také BO3 duel mezi týmy Fnatic a Big. To je duel, který je trochu jiného rázu, neboť to jsou týmy, které hrají upper bracket semifinále, takže tam, kdo prohraje, ještě se nemusí loučit s turnajem, tak jak je tomu v tomhle duelu. Nicméně Fnatic vedou po první mapě, a tedy po mapě Cash, kdy dokázali zvítězit 16-10. 1-0 v celé sérii a teď se půjde navíc tedy na jejich pick a tedy na mapu Train, takže podobný scénář jako v sérii, kterou my tady sledujeme. Kdy se podařilo jednomu týmu vyhrát mapu jejich soupeře a poté šli na tu svoji, začali hrát o něco lépe ještě. Tu sincere, kteří tedy vyhráli pistolové kolo, což se jim za celé Inferno nepodařilo. A hlavně Simple, který začíná být zase cítit na té mapě. 5-1 v tuhle chvíli pro něj. A víme, jak je to nebezpečné, když se tenhle hráč urve ze řetězu a začne být dominantním. Cloud9 ale má znovu ten poloviční farzbaj k dispozici. Dva scouty tam stále jsou, stejně jako MP7. Prostyká velice těsně teď Terik. Netrefil ránu na Edwarda. Velice opravdu smůla, tohle mohl být důležitý opening pro Cloud9. Mohli se zatáhnout, hrát to pasivně na trady, tak se ale nestane. A pak Tarik ještě obdržel nějaké to poškození na cestu, no a tak na tu Svincere pomalu, ale jistě vypadá to, že budou chtít jít směrem k tomu Bčku. Flamey stejně jako v minulém kole, úplně identický pohyb. Vůbec nic se nemění. Mění se jedna věc, Cloud9 jsou teď, ale přítomně ve čtyřech na tom Bčkovém sajtu. A byť to není žádný plný nákup, je to hodně nepříjemné. Teď Schedule trefuje tuhle hlavu na Edwarda. A Automatic stále není spatřen. Přímo v té vodě. Tady jsou hned tři hráči připravení přímo za sajtem. A tohle bude velice nepříjemné. Simple se snaží položit bombu. Zatím se mu to ale úplně nedaří. Že se snaží pro nějaký ten kill. Měl by to bombu už měl raději pokládat. A jenže to by ho někdo musel také krýt. A Rush nakonec nedokázal Simple usmrtit. Viděl pouze 12 životů a tohle je tragédie pro tým Cloud9. Neboť oni jsou rozmetáni, ale nechápu, jak se Rushovi mohlo nepodařit zabít Simpla, který tam skutečně byl opravdu se svým životem na vlásku.
a nakonec tedy Navi tohle dokázali potrestat. Tam mělo přijít zabití Simpla, odložení toho plentu. Takového se ale neděje. A nakonec tady první plný nákup pro tým Cloud9, ve chvíli přichází. A tady pětice M4, není tam žádné vipo. Druhou stranu ani Navi, žádné nemají, Flamey stále pokračuje s M4 tedy. Stejně tak Simpl s Kalachem. Ale Cloud9, zase, ta finanční stránka na té CT side je velice nepříjemná, obzvláště, co se Overpass týče jako CT sided mapy, tak nemůžete si dovolit ztrácet vyloženě od toho úvodu. Potřebujete si vydobít nějakou tu ekonomiku a to se zatím Cloud9 úplně nedaří. Teď nakoupili na nulu a ten nákup není zrovna ten nejsilnější. To 5M4, což je fajn, ale 50 sekund do konce, jeden smoke, jeden molotov, žádný defusky, ten tak mimochodem. To tým Navi je na tom poznání lépe a pokud prohrají, oni si nakoupí znovu. Cloud9, i kdyby vyhráli, potřebují přežít v maximálním možném počtu, aby tam ten nákup proběhl znovu. Navi jsou teď prostě v daleko lepší situaci, jenže Rush tady získá první kill a proč šel Zeus první s bombou, je mi skutečně záhadou. Tohle je odhalení celé strategie týmu na tu Zincere, tady se teď absolutně maže jakákoliv možnost fejku nebo něčeho podobného. Tarik pokračuje dál, Rush získává kill, ale okamžitě bude tradenutý. No, Elektronik, který teď zůstává sám, proti třem. Tak tři přeživší hráči pro Cloud9, to je ještě přijatelné. A víc Rush i Tarik si každý připsali po dvou killech, takže oni mají nějaké extra peníze. Není to nic moc tedy, ale Cloud9, tohle jsou základy, na kterých skutečně oni mohou začít stavět. A víc Elektronik, který ještě přežívá, že Navi na tom také nejsou zrovna vůbec špatně, jak už jsem říkal. No, za stavu 2-4 se Simple dostává k AWPčku, tohle by měla být výrazná změna tempa pro tým Navi, navíc Automatic hned v začátku mu bylo někde uštědřeno nějaké to poškození z Hčka. Takže dropnutý o třetinu životu. Simple se snaží nalézt na úplně kvůli, že skutečně záleží na tom, aby to byl on, kdo tohle kolo otevře, když má teď v sobě tíhu toho vypa. Ale jistě získávají Navi kontrolu nad longem. A to je pracuje Edward právě společně se Simplem, ale nechtějí se tam vydávat úplně sami. Nikdo totiž nehraje v toaletách, neměli by tam dostatečnou podporu. A tak Navi tady pouze tak trochu nafejkovali, že by si mohli zajímat o to Ačko. Vypadá to, že Cloud9 ale tohle dobře čtou, že v tuhle chvíli už tady rotuje směrem za svými spoluhráči na B. A navíc i Schedule se výrazně stáhl, takže jediný, kdo je teď vypušovaný hodně vepředu, je Styko, protože mám připravený molotov a mohl by si koupit nějaký další čas. Teď už ale létají smoky na ten Bčkový site a na tu Sincere se teď to pokusí rozběhnout. To nechýl výborný flashbang, ale jediný, kdo nebyl flashovaný, byl Edward, ten prohrál svůj duel, ale Flamey okamžitě traduje právě za Rushe. Zeus ale schytává hlavu, jenže Elektronik pokračuje dál. Tím to pro Navi nevypadá vůbec špatně a tady automaticky společně se skudulem. Co teď tady vymyslel Elektronik? Další dva killy pro něj. Najednou je to 1v2, Styko přichází dozad, získává ten kill, Simple proti němu v 1v1 situaci. A Simple, který má připravené vipo, Styko naopak s Kalachem, tohle bude zajímavé. Zatím souboj nervu, kdo píkne jako první. Protože to přece jenom bude odkud hůře Styko, dobře předmířené, jenže jeho pozice je teď známa. Simple si to může pouze a jenom potvrdit a Styko to neskoušel vůbec špatně, ale Simple v 1v1 situacích by není moc hráčů, které byste upřednostnili před ním. Zachoval chladnou hlavu a dokázal ten clutch získat. A tak ani tentokrát to týmu Cloud9 nevyšlo, byť tam přišel ten opening, byť tam byly dobré trady, tak Elektronik to poté vzal do svých rukou. A celkem tedy triple killem se vyšvihnul do čela tabulky střelců a zároveň hlavně získal ten pátý bod. No a Cloud9 poté, co jedno kolo vyhráli, jedno kolo prohrávají a ti z vás, kteří sledujete častěji, víte moc dobře, co to znamená. To je ekonomický restart. A společně s ním samozřejmě nedostatek financí k tomu, aby si mohli hráči Cloud9 dovolit nějaké silnější zbraně ve čtyřech hráčích. No víceméně v pěti hráčích, teď stakují mid.
Edward na něco podobného by mohl být připravený. Uvidíme, zda Rush vyhraje svůj první duel. Konec pozitivní tu informaci, no Edward tady málo získal double kill, nikdo to věděl, Edward pokračuje dál. Výborný spray control, teď od Edwarda, to jsou 3 killy pro něj a tohle už bylo jednoduché. Zůstali získá ještě jeden kill a nakonec se postará právě o Skedudla. Šestý bod, bez sebevětších potíží, jde pro tým na tu Svincere. Ani teď Cloud9 nemají zrovna dvakrát dobré peníze, ale ten nákup už tam bude. Nemohou si dovolit nechávat další kola, oni přece jenom čekají. No dobrá, Skedudlo, který nemá na Vipo, by mohl být jeden z těch důvodů. Každopádně tohle je double jako scénář a ano, tohle se mi líbí trochu více, než vyloženě safe, aspoň nějaké ty lepší zbraně. Styko a Mac 7 může snít do konektoru, proč taky ne? Ostavu 6-2, to pro nami nevypadá vůbec špatně, ale teď se právě potká se Stykem a ten získá svůj první kill. Jak jednoduché to může být? Problém je v tom, že Styko teď zahrál tu svoji kartu a hráči nám by se teď předtím měli vyhnout konektoru a nebo takhle. Zeus a Simple to dohromady zvládli. Zeus, který nahitoval Styka na 29 životů a Hečko, které dokončilo ten kill. Stykova Mac 7 už je venku z hry, navíc automaticky přeschytává nějaké ty volbengy, no a na tu Svincere ty tady přivádí výborné vědomí o této hře, nicméně Zeus se nechal nachytat, když přebíjel a tohle měl být kalach, ale nakonec na něj nikdo nedosáhl, ani Rush, ani nikdo z jeho spoluhráčů, takže ten kalach tam stále není, ten Tarik byl spatřen přímo za sloupem. Elektronik čeká, zda by Tarik třeba nepíknul, nicméně uvidíme, co teď tady Rush na to, který získává další kill. A teď se konečně k tomu vytouženému kalachu dostává. Cloud9 to přeci jenom s tím slabším nákupem zatím zvládají výborně. Všechno odstartoval Styko, ale i tak za 4v4 situace. Jdete prostě naběhnout na site bez flashe, no já nevím. Nebylo to zase tak těžké pro Raše vyhrát ten duel. Edward se tady možná nechá odchytit, ne. Hlídal si tuhle pozici a pokud vyhraje duel nad právě automatikem, bude to dobré, ale automatik znovu ukazuje svoji sílu se s tím Deaglem a nakonec Simple dostává napušováno dozad Cloud9. Stejně jako na Infernu zvládají vyhrát kolo jen díky pistolím a tedy jedné brokovnice, abychom tedy Stakeovi neukradli ten jeho kredit, ale tohle je kolo, které si Navi rozhodně měli pohlídat. Tohle by je mohlo mrzet. Zbytečně prohrané kolo, zbytečná naděje pro jejich oponenta, která vůbec nemusela přijít. No a Cloud9 ještě před chvílí neměli vůbec peníze na nákup a najednou mají double up setup. Zeus se až teď připoje ke svému týmu, vypadá to, že Navi si chtěli výrazně promluvit o tom, co chtějí v tomhle kole udělat a hlavně možná i kde byla chyba předtím. A podívejte se na tu změnu. Cloud9 v minulém kole měli zbraně na krátkou vzdálenost, moc dobře si to uvědomovali, měli tam tu brokovnici, ČZ-ty, nevím co všechno možné, ještě hráli neskutečně agresivně, všude po mapě byli cítit. A teď Cloud9 mají double up setup a hrají to velice správně, jsou zatažení, neukazují se za sajtu. Jsem zvědavý, jak tohle dopadne, vypadá to, že náběh na Bčkový site bude odpovědí od týmu na tu Svincere. Pár flashů by tam ještě mohlo přiletět, takové tento a Rush prohrál svůj vodní duel, automatik okamžitě vytradovaný, tohle rozhodně není správné, Tarik se to pokusí zachránit, teď v tuhle chvíli už se nachází na vodě, tohle by ale nevím, měli by schopni přečíst, že Edward by se měl nechat odchytit, nakonec se tak děje, Tarik, cože? Jak? Vůbec nevím, kde trefil tu druhou hlavu na Simple, ale Tarik teď předvedl neuvěřitelný spray control a Zeus zůstává sám v 1v2 pozici. Kolečko, vážně, teď dostaneme kolečko? Jako, co si budeme, to se mi úplně nelíbí. Byl bych rád, kdyby to kolečko zmizelo. Ale třeba nám pomůže vyšší moc. Vypadá to, že asi ne. Tak ho odhodíme restart a necháme se překvapit.
malý moment. Vypadá to, že jsme narazili na mírný technický problém. Ale nikoliv. Nikoliv, jsme zpátky. Nakonec to vypadá, že podle stavu to tedy tým Cloud9 dokázal uhrát. Zeus to hold se nedokázal klašnout 1v2 a je to tedy 4-6 v tuhle chvíli, takže Cloud9 stále dotahují náskok svého soupeře. Nicméně Navi díky tomu, že položili bombu, teď si mohou dovolit nějaký ten first buy před dalším plným nákupem. A souhlasili, to bude Steko, který se jako první pustí do akce, jenže bohužel pro něj prohrává ten úvodní duel. Flamey dokázal se svojí čezetou zaúřadovat a tak je to tady slovenský reprezentant minus. To byla komplikace teď pro Cloud9, byť Flamey mu nechává pouze 22 životů a odevzdává nějaký ten samopal, nic hrozného, tak prostě... Je to jeden hráč minus tady, ale tady tohle by mohl být double kill pro něj, že Electronic pokračuje dál. Electronic double kill smack 10 proti full buy. No jo, ta zbraň není vůbec špatná na otvírání, Electronic nám to teď ukazuje a jenom dvě vypal zůstávají. Ani Automatic, ani Skedoodle s tímhle nemohou víceméně nic udělat. Retake note. Bčkový side proti 4 hráčům s 2 AWPčky, to by byly opravdu lordi. To se podle mě nestane. Simple navíc už hledá ten flank a okamžitě se vydává na stage. No, Cloud9 s něčím podobným tak trochu počítají. A nakonec Automatic si dokázal ale na Simple počíhat a nachází tu unikovou trasu i pro Skedula, který by teď ještě mohl přijít na kill. Do toho konektoru to se ale nestane. No a 2M4 jdou pro tým Navi. Ty jsou úplně v pohodě, ty stejně jako Cloud9 parko zpátky dokázali právě s first buyem zvítězit. A tím pádem Cloud9 opět ve velikých potížích. Teď pokud tohle kolo prohrají, tak tohle je opravdu velký hazard. Kdyby na to Svincere mohli vyhrát první polovinu o nějakých 5 nebo klidně i 7 bodů. Což by pro Cloud9 asi nebylo zrovna dvakrát optimální, vzhledem tomu, že jsme na mapě Overpass, kde Navi si peknuli tuhle mapu pro sebe, je to CD-sided mapa a poté by šli právě do té poudlnější poloviny. Ale ty dvě usejované AWPčka, byť v minulém kole nepřinesly žádný úspěch, jsou stále pro Cloud9 důležitá. Jak Automatic, tak Skedoodle samozřejmě jsou schopni tohle celé odbránit. Vidíme, že Skedoodle v tuhle chvíli je na toaletách, zatímco tedy Automatic má na starosti v tuhle chvíli short. Ano, hlídá záda vlastně Rashovi, který v tuhle chvíli už vypušoval na vodu. A on kouká směrem do konektoru, takže Cloud9 znovu přichází k té řízené agresi, která jim přímě fungovala, především v těch slabších nákupech. Je to Flamey, který teď tady bude spatřený a nakonec Rash získá ten jeden kill a měl by si postarat právě o Zeuse a to se také děje. Automatic, který přežívá z 9 životy, ale ten bait tam nakonec proběhl, dobře to tam Automatic na sebe hrál. A nakonec Rash tedy nikým nedotčen, stále na 100 životech. A už tady na svém kontě s double killem, 40 sekund do konce, pro Navi tady zase trochu narušení jejich plánů, mírná čára před rozpočet. No a Rush úplně v pohodě z toho stejného místa si se připíše ještě další dva killy. Minimálně jeden už tam má to na Edwardovi, mezi tím tady se snaží Navi dostat ten náčko na B-čkový side, samozřejmě tady už je připravený Tarik. No Simple. V 1v5 situaci. No co mu zbývá jiného než saveovat, že ano? To mohl by se o ten clutch pokusit, ne, že ne? Já si nejsem jistý, zase tam do té pozice dá skočit. Simple to podobně také neměl, aspoň to zkoušel, nakonec Tarik bude ten, kdo jej usmrtí. To mě zajímalo, zda někdo z chatu už se o téhle pozice pokusil, nebo zda se na tu pozici dá skutečně vyskočit, pokud ano, tak bych to skutečně rád viděl. Ale myslím si, že to spíš není možné, a hlavně, proč byste tam někdo skákali, že ano? Takže dá, dobrá. Přemýšlím, jaké by to mohlo být reálné aktivní využití pro play, pokud se nechcete schovávat, a myslím si, že asi žádný jiný není. Je to hodně dobrý off-angle upřímně.
pokud chcete držet záda a čekáte, že vás někdo bude pushovat, asi se tam... Asi se tam dá vlastně... Dá najít nějaké reálné využití, ale přímě asi... Není to play, který by... Si myslím, že měl moc výhod. Každopádně není to asi to úplně nejdůležitější, co se v tomhle zápase bude dít. A tedy tým na to Svincere, který ztratil to minulé kolo, tak teď znovu vkládá své naděje především do Simpla. Který má znovu dispozice Vipo. Má tam i podporu dvou hráčů v podobě Edwarda a Flamieho, co se tedy... Firepower týče, tak nějaké ty kalachy tam jsou. Otázka je, co se Navi podaří nalézt s tou limitovanou utilitou. Čtyři smoky jsou fajn a není tam vůbec tak tolik flashů. Stejně tak je tam jeden jiný molotov, takže spousta možností, kde by se mohli. Hráči Cloud9 schovávat. A stále je tam především ten double up setup, takže pokud oni nebudou pod nějakým tlakem, ať už tady soupeřů nebo těch molotovů, tak pro Skedudla je to naprosto optimální. No a právě Skedudlu se dostává do první akce a nakonec odchycený. Je to Flamey, který získává jeden kill a okamžitě dokázal zabít i Tarika. Flamey si to tady připisuje, velice důležitý double opening. Siko, který stále ještě čeká v tom spoukatom sajtu, ale je nahitovaný na polovinu životu, ale přesto dokázal přerušit ten plant od Edwarda. Siko pokračuje dál, snaží se skrze ten smoke ještě vylepšit svoji pozici, jenže bomba už tiká. Automatic a Siko se teď pokusí zachránit právě tím Cloud9, ale Siko bohužel pro něj padá v duelu se Simplem, který nebyl zrovna atmosférový. Automatic z pěti životy, ale bude jednoduché pro Flameyho. Tři killy pro ruského hráče. No a tak tedy na tu Svincere si i v tomhle poločase připíší vítězství, to je 100%. Otázkou zůstává, kolik to bude. Tarik, který dokonce kupuje Vipo a přímě se těším na jeho pleje, neboť... Je to hráč, který už i v dřívějších týmech, ať už tedy v Optic Gaming nebo v dřívějších sestavách Cloud9, také někdy bral roli sekundárního snipera, nebál se s tím Vipem hrát agresivně. Skedulo navíc i podpoří tedy. Ještě se svým scoutem, no a Stiko se znovu vrací k tomu, co už mu jednou zafungovalo proti Flamemu. Brokovnice v konektoru. A znovu by Flamey mohl na tuhle zbraň doplatit upřímně. Zeus, který tam ještě teď schytal nějaké to drobné poškození a Skedulo tady samozřejmě hodně bejtí právě pro Stika, ale nakonec tuhle pozici opustí. Stiko, bohužel pro něj byl odchycen jedním molotovem, takže jeho pozice už je odchycená a je prozrazená, bohužel tedy se musí z konektoru pakovat pryč a mohl by se přemístit na Ačkový site. Což konec konců také dělá, bude mít právě po ruce Skedudla s tím scoutem. Dá se to odbránit, ve dvou hráčích háčkový site úplně v pořádku, jenže s tím, jak se v dnešní době hraje více a více long, je to hodně velký risk, nicméně na to Svincere. Znovu přemýšlejí o tom, že by ještě fejknuli ten Bčkový site, Elektronik tady zůstane, to je hráč, který tady klidně může hrát sám. Jsme ho tady viděli, několikrát otevřít, no nejen jednou, jenže je to Stiko, který přichází jako první a je to to, o čem jsem mluvil, ta brokovnice krátkou vzdálenost má své využití, rush navíc, dostal svému jménu, vyrašoval, právě ten monster získává kill, jenže Skedudlo sám na Ačkovém sajtu nemůže tohle celé odbranit, navíc padá téměř okamžitě. A na to Svincere tedy mají dispozici ten Ačkový site, Stiko stále s tou brokovnicí, neúplně nejlepší zbraň pro retakey a Stiko tady navíc okamžitě padá k zemi, vypadá, by si měl dát pozor, banka je sice smoukovaná, ale o Tarika se nakonec postaral Flamey a je to Simple, jen správně hlídá záda, Automatic zůstává sám a tohle už by mělo být kolo pro tým na tu Svincere, tady by snad nemělo ani být šance pro Automatic a samozřejmě vše je možné, obzvlášť pokud trefíte jako pěknou hlavu, je tam ještě 20 sekund, času poměrně dost, jenže Automaticovi chybí defuse kit a v tuhle chvíli mu chybí hlava, kterou mu ustřel Simple. Poslední kolo první poloviny nabídne Force Buy ze strany Cloud9, naopak Navi dalším plném nákupu. Z
Apple, který bude samozřejmě pokračovat s VIPem, to nás asi nepřekvapí. Zkouje, co se Cloud9 podaří právě s tímto nákupem vymyslet. Rush schytává nějaké poškození, stejně jako Taric, jenž se snažil jít velice agresivně. Vypadá to, že vyrašoval Molotov přes krátkou. Neboť Elektronik už svůj Molotov nemá a on je hráč, který hlídá Bčko. Měnou za to ale Taric víceméně získal poměrně cenné informace, že před Bčkem se nikdo nenachází, minimálně ne na bodě. Flamey se teď snaží vybídnout Styka, aby vypušoval z toho konektoru, ale to se mu nepodaří, neboť Styko tam právě v tomhle kole se svým Max 7 nehraje. Je to zvláštní adaptace, kdyby Styko věděl, že něco musí změnit znovu tedy s brokovnicí. Hraje Martin Styk. Čeká na svoji kořist v Ačkovém prostředí, respektive v zadní části toalet. Rozrazuje svoji pozici, s 5-7 dokázal nahitovat Zeuse, ale kill z toho nebude a nakonec Zeus je ten, kdo svého soupeře dokáže poslat k zemi. Flamey, který pomalu jistě čistí právě ty oblasti banánu a toalet a nakonec Skedulu bude odchycený, stále se tam nachází Styko. Flamey si čím takový možná i trochu počítá, jenže Styko získává jeden kill a mohl by zabít právě i Simpla, nakonec tam bude poškození, je a Styko získává double kill, ale Elektroniky konečně dokázal poslat k zemi. No a Automatic zrovna v tomhle kole se svým deaglem nenachází žádný úspěch. Bomba teď bude položena právě na Ačkovém sajtu. A co zbývá Rushovi, než to zkusit? Je to poslední kolo první poloviny a každý z nás asi tuší, jak tohle dopadne. Velice jednoduše, Edward dokáže Rushe poslat k zemi a zastavu 10-5, tedy na VIP půjdou na CT side. A to Cloud9 mohou být ještě rádi, dvě kola dokázali vyhrát. Díky tomu, že vyhráli Forceby, takže víceméně jenom pár chyb Navi teď stálo to, že by mohli vést to poznání více, nicméně vyhrát pistolky, dojít si pro vedení 13-5 a pak už to jenom ukončit. No, nemohu si pomoci, ale pro Cloud9 by tohle byl takový drobný zázrak. Ne, že by se to nemohlo podařit, to samozřejmě ano. Je to tým, který, jak už jsem říkal, comebacky má ve svých žilách. Vzpomeňme si na finále Majoru, ale na tom Infernu dotahovali a stejně se jim to nepodařilo. Stejně prohráli 14-16. Teď je jejich ztráta ještě o něco větší. Samozřejmě Navi ani zdaleka ještě nemají matchpoint a i Cloud9 mohou zahrát skvěle na té T-side. Vše samozřejmě rozklíčuje až samotná druhá polovina a do té my se teď v tuhle chvíli můžeme pustit. Protože to bude Automatic, který povede svůj tým kupředu v tomhle kole, byť má tedy na svých zádech bombu, tak asi nebude úplně první, kdo bude nastupovat do těch duelů. Nicméně Cloud9, těm je puštěný konektor a vypadá to, že půjdou přes banán směrem na Ačkový site. Navi to pouštějí s nějakým úmyslem. A to, že to chtějí prostě rád ze sajtu, že chtějí, aby hráči nabíhávali na Simpla, který jenom bude střílet jednu hlavu za druhou. Konec konců, proč taky ne? Ale vypadá to, že přeci jenom přijdou ty důležité smouky, jeden na cross, druhý taktéž. No a nakonec Simple je v tom celém sám, ale Taric ještě dokázal upálit Elektronika. To muselo být s flashem, to se nemůže podařit jen tak. Zeus nakonec usmrcený taktéž. Simple, který od začátku byl na Ačkovém sajtu, stále ještě žije, ale také toho nemůže moc udělat. Flamey nachází kill na Styka. No a Simple pokračuje dál. Tohle by mohlo být další kill a Simple je také získá, pokud by Flamey dokázal zabít Automatika, mohlo by to být ještě ratelné. Nakonec Simple v 1v1 situaci, ale Automatic tohle vyhrává. 28 životů, které mu zůstaly. A na tu svincere nezvládají vyhrát druhé pistolové kolo. Obrovská smůla teď pro Simpla, neboť tam stačil jeden hit na Automatika, ale ten přišel s dobrým a nečekaným momentem. Ale bylo to na můj vkus až moc těsné. Tady Cloud9 z nějakých 2v5 dělali 1-1, vlastně 1v1. A znovu tady technická pauza, tentokrát na straně týmu Cloud9. Čehož můžeme využít a znovu se podívat na ten souběžně hraný duel.
Ani se mi nechce věřit tomu, co vidím. To, že Fnatic vedou na mapě Train proti Big, mě zas tak neudivuje. Problémem je to, že oni teď vedou 12-3 po první polovině, teď teprve půjdou na CT side a jen tak pěkně, prosím, JW má skóre 29-9. To je vždy nepříjemné, když se tenhle hráč rozhraje. No, tak Big třeba ještě naleznou odpověď za dobrou T-side. Konec konců proti Liquid ji na Dust 2 ukázali taktéž. Každopádně Cloud9 si potom všem ještě berou oddechový čas. A to je zajímavé. Tohle takový můj poznatek, podle mě není správné, aby bylo možné, že si po technické pauze berete ještě taktickou. Ano, já vím, je tam ten rozdíl v tom, že při technické s vámi coach nemůže mluvit, zatímco u taktické ano, ale hodně dlouhé protahování, byť tedy Cloud9 úplně o tohle asi teď nestojí, oni by teď rádi hráli, aby byli v tempu. Naopak na tu Svincere se mohou uklidnit po tom prohraném pistolovém kole, takže paradoxně tohle Cloud9 možná úplně nepomůže, ale aspoň měli nějaký čas si poradit. I s Coachem Valencem, co vlastně udělají v kole 17, neboť začínají pomalu listě dotahovat. No a Rush, který půjde jako první z toho monstru, nakonec tady ještě je pod drobným problémem, jenže Flamey přece napadá jako první, Tarik to nakonec na Rushe bere na sebe, Edward získává kill, Electronic taktéž začíná se to mírně komplikovat, Electronic získá ještě jeden kill a kdyby mu nedošly náboje, věřím tomu, že by zabil Iskedula, Edward konečně usmrcený, to byl ten problematický hráč, ještě Simple dobře využívá kombinaci scoutu a granátu a Iskedulu přesto přežívá. Jdu trocha smůly teď pro Simpla, nebo to mohl být právě kill, který tam mohl poslat. Přímě Rush i Skedudl jsou na one hit. Ze scouta, tady nuto podotknout. No a Simple si to moc dobře uvědomuje. Ještě bere pro sebe MPčko, neví, že se Rush nachází tady a nakonec to znovu Simple nedokáže klačnout. Minulém kole 28, tentokrát 29 životů, které nechává svému soupeři. Znovu Cloud9, ale se zachraňují na poslední chvíli. Tentokrát nikoliv automatic, ale Rush se stává hrdinou a byť ten úvod toho kola se mu úplně nepodařil. Nakonec to dokázal celé zachránit a Electronic nakonec se svým superplayem. Nestačilo to proto, aby pro Navi dokázal Simple klačnout a tak Cloud9 pomalu jistě se vracejí do toho zápasu, opravdu. Teď čelí Eku. Ale by mělo být 80, poměrně jednoduše. Nakonec Rush v tomhle kole otevírá právě na Simplovi. A skutečně v tomto kole se toho asi zas tak moc nestane. Ale sympatický pokus teď od Navi staknout hned několik míst na mapě, jedním z nich je právě konektor, což by si měl tady Skedulo společně se stykem pohlídat, to se také děje. Edward a Flamey zůstávají na tom longu a tohle by mohlo být klidně nebo kill pro Tarika, nakonec tady to bude kill pro Flameyho, ale to už by mělo být jednoduché. Rush by to už teď mělo být schopen vyčistit, společně s Automaticem se o to postarají. A tak tady Cloud9 dotahují na 80, je to rozdíl pouhých dvou bodů, no a navíc Navi podobně. Jako jejich soupeř v první polovině se teď potácejí ve finančních potížích, navíc ani ten nákup není zrovna dvakrát dobrý. Pětice M4-ek, ale dobré hečko tam teď přiletělo, Tarik a Rush. Oba dva přišli o polovinu svých životů. No a Automatic je teď někde dorovnutý na 20 a Styko prohrává svůj úvodní duel se Simplem, zrovna hráč, kterého byste asi nechtěli vy na V1čkách potkávat. Nicméně, to poškození na třech hráčích je důležité, protože Navi hrají s M4-kami a hlava by tuhle chvíli znamenala právě kill. Automatic sice hlavu neobdržel, ale stejně padá k zemi.
Tady se o to postaral Edward, no a najednou se to začíná opět pro Cloud9 komplikovat v momentě, kdy Navi mají k dispozici ten plný nákup. To znovu můžeme připomenout, že Cloud9 mohou být pouze rádi, že se na tu Svincere nepodařilo vyhrát ani 16. ani 17. kolo, protože tam to bylo 1-1, kdy Simple opravdu byl jeden jediný hit od toho, aby dokázal svého soupeře usmrtit. Ale Cloud9 tam šli tomu štěstíčku tak trochu naproti. Nicméně teď je to 3v5 situace, kdy špají jeden jediný smoke. Musí si dávat veliký pozor všude možně po mapě, už mohou být hráči na to Svincere vytažení, podobně jako tady Edward. Který by za malou chvíli měl potkat hned dvojici hráčů a jeden z nich dokonce nese i bombu a Edward získá jeden kill a nakonec málem ten druhý, jenže mezi tím dokázal Simple zabít právě Tarika, tak Skedulu zůstává sám v 1v4 situaci s 10 životy a 20 sekundami dokonce. Nemusíte být některak světoznalý expert této hry, abyste pochopili, nebo abyste si mysleli, že tohle kolo už Skedulu nevyhraje. Ano, v tuhle chvíli sejuje svého Kalacha. On bude mít na to, aby dropnul ještě jednoho některému ze svých spoluhráčů, což by takový Tarik nebo Rush určitě ocenili. No a hlavně na tu Svincere se znovu oddálí na rozdíl 3 bodů. A Cloud9 jsou tady pod tím tlakem, protože prohra v tomhle zápase znamená konec turnaje. Což by pro Cloud9 určitě bylo velice smutné, na druhou stranu jsou tady v obměněné sestavě a i se Stykem se neprezentují vůbec špatným výkonem, od Navi tady nedostávají vyloženě přehráno, to ne, daří se jim držet krok, ale určitě by rádi se podívali alespoň na ten decider. Samozřejmě ideálně do dalšího zápasu a klidně i do arény. Tentokrát to Styko zkusí s Deaglem. Tím neúplně úspěšně, Styko zůstává spoustu hitů a nakonec Simple se ještě snaží dostat pryč a nechápu, jak Simple tady mohl být schopen získat ještě ten druhý kill. Tady měl být okamžitý trade od Tarika, ale nakonec nepřichází a to jsou dva killy za jednoho. Plus tady odevzdaná M4 samozřejmě, ale to Simplovi asi tak vadit nebude. On svoji práci udělal a udělal ji hodně dobře. Jenže Automatic pokračuje dále, zabíjí Flamieho, najednou je to 3v3, najednou už to není tak dobré, Automatic dokonce zabíjí Edwarda, zabíjí Zeuse, výborná práce, Automatic triple killem, dost možná sám teď získává kolo pro tým Cloud9. A dokonce se postarali o Elektronika, výborně to teď zahrál Automatic, nedal ani jednomu ze svých 4 oponentů šanci. A nakonec tady 9. body jde pro tým Cloud9, 5v3 situace, sám Automatic víceméně udělal vítězné kolo. Přesně tohle od Automatica teď hráči týmu Cloud9 potřebovali. Vypadá to, že chytili opravdu slinu, tohle by měl být rychlý náběh na Bčkový side, Navi nemají dostatek utility, aby tohle dokázali zastavit svými molotovy. No a Flamey se o to pokusil zastavit svoji pistoli, ale Automatic dává ještě jednu hlavu v řadě. Tenhle hráč se teď rozhodně odmítá zastavit. Okamžitý opening a společně s ním celý Bčkový side. Automatic úplně stejné granáty jako v minulém kole, ne úplně stejně úspěšné tedy, ale Skrudlo teď ještě mysne. Ten shot do hevnu, tak či onak, bomba je položená, je to echo pro Cloud9, pardon, samozřejmě pro Navi, takže kolo pro Cloud9, protože tenhle retake, ani kdyby se o něj Navi chtěli pokoušet, jakož nejspíš nebudou, by stejně nedopadlo, takže tým Cloud9 se teď dostane na rozdíl jednoho jediného bodu, za stavu 10-11, tedy budeme dále pohybovat po mapě Overpass, začíná to být zase velice nepříjemné i pro Navi, kteří by měli být jedním ze spolu favoritů a opravdu hodně dobré umístění na celkovém tohle turnej. A už ve skupinách se potýkají s velikými obtížemi. První prohra 14-16, G2 eSports. Poté si tedy poradili s Gambitem, ale teď zase Cloud9 začínají hodně kousat. A Navi nepředvádějí takový ten dominantní výkon, jaký by měli, byť Simple a Electronic dělají upřímně maximum. Teď trochu chybí Zeus a hlavně Edward. Navíc ani teď to nebude plný nákup, takže Navi s nějakými těmi pistolemi, nějaké ty samopaly. To žádný, kdo ví, jaký ex
stranáku. Rush se tady snaží otevřít, ale Flamey neúplně složitě si s ním poradil. Nepoškození tam teď posílá automatik na kill, to zatím ale nestačí. Ještě výměna zbraní. Jakmile je tam Kalach, musí jít pro Simpla, no jo. Taková je strategie. Týmu na to zincere, tohle by měl výborný flashbang, Edward tady neudělal vůbec, ale vůbec nic. Automatik se o ně postaral, nebyl to tak těžký kill pro něj, znovu je to tady vyrovnaná situace, co se hráčů na serveru týče, 4v4. A Automatik pokračuje dále ve své krasojízdě. Poslední tři kola, už je to pro něj 6 fragů. Otázkou je, co teď tady nalezne Elektronik, bohužel pro něj umírají spoluhráči, ale Skedudlo. By ty tady klidně mohl být odchycený. A nakonec se Elektronik podařilo nejenom, že získává kill, nejenom, že získá lipo, společně s ním také i bombu. Automatik teď tady musí Elektronika jednoznačně zabít a to se mu nepodaří. Elektronik tímhle play možná získá celé kolo, ještě Styko se to snaží nějakým způsobem zachránit, ale dostává nohu. Tarik ale má také výbornou pozici, jenže je sám proti dvěma. Uvidíme, zda si tohle Navi uvědomí, odkud se může Tarik přiřítit. Protože Simple s něčím podobným asi moc nepočítá. Tarik je teď ale zabije a tohle je důležitá informace pro Flameyho, ten by měl mít čas teoreticky změnit i zbraň. A nakonec jde do toho souboje a no, tohle si Tarik pohlídá úplně bez problémů. Jednoduše ho tam poslal k zemi tou P250 a Flamey nedokázal Tarika zabít a 1v2 klač. No jak málo tam chybělo, tam kdyby umřel Styko okamžitě. Tak Elektronik se stává hrdinou Navi, teď tady vyhrají 12-10, nebo jestli tady povedou 12-10. Ale samozřejmě Navi to nemusí asi tolik trápit, ano, je to nepříjemné, bylo to kolo, které mohli vyhrát, ale na druhou stranu, oni teď mají ten plný nákup a jestli to v minulém kole dokázali i bez toho, tak co teď mohu dokázat s plnými zbraněmi? No, Flamey prohrává tentokrát svůj úvodní duel s Rushem a Zeus je to ve velikých potížích, má ale právě po ruce Edwarda, který získá double kill. Je dobře, že i Edward se konečně rozehrává. Zeus ještě háže, poziční smoke. To by mohl píkovat právě toho monstra, já myslím, že teď byl spatřený, že dobrým molotovem by mohl vyhnat oba dva hráče a podívejte se, jak tam tíkají ty holdbary pryč, Skedudlo i Styko se musí okamžitě poroučet, no najednou. Je to Zeus, který získá další kill, Skedudlo a Styko, poslední dva naživu. Jsme do toho dokonce, Navi tady mají všechny trumfy v ruce. Zajímavě si hlídají záda, pokud to někdo z Navi chce vytáhnout, nebo by chtěl vytáhnout, ale to by se stát nemělo. Navi by si tohle měli být schopni pohlídat, hrát pasivně. Počkat právě s čím přijdou Cloud9. No, Zeus ještě vezme trochu vytaženější pozici, tímž ale nechává Simpla nechráněného na tom Bčkovém sajtu jako takovém. No a tohle by k ní mohl stát život. Styko si pokusil usmrtit, to se mu úplně nepodařilo, jenže tohle je play, který samozřejmě chtěli Navi tak trochu vyprovokovat. Simpla nakonec je ale usmrcený. Obrovský problém. No a teď odkud přijde Zeus a jak se bude prezentovat Elektronik? Zeus nakonec volí rotaci z monstru, jenže Elektronik je okamžitě zabit. Znovu to pro tým na to Sincere vypadá vůbec, ale vůbec dobře. Nicméně Styko teď zůstává vynavé na situaci proti Zeusovi, ale bude velice důležité, kdo tohle vyhraje. Zatím klače jdou ve prospěch Cloud9, ale Styko tady padá velice rychlá hlava právě od Zeuse. Nakonec ten 12. bod přeci jenom Navi získají. A jen tak mimochodem Fnatic už dokázali vyhrát svůj zápas na mapě Train, 16-4 konečné skóre a konečné skóre hráče JW 33-12. OK. To už se dlouho nemohlo vidět. No a paradoxy to jsou právě Navi, kteří teď volají po oddechovém času, ještě dva jim zbývají, takže proč na druhou stranu ne. Ale ten nákup nebude vůbec dobrý. Elektronik a MP9. Zeus MP7, ale double up setup a to je samozřejmě naděje.
No a do dalšího kola tedy Naby potřebují vyhrát. Tohle, kdyby se nepovedlo, tak to bude veliká komplikace. Je to hlavně o Simplovi a ten začíná dobře. Zabíjí styka, musí hodně rychle pelášit pryč z toho konektoru. Jenže Tarik ho nepustí. A otázkou je, kde měl Simple spoluhráče. Proč se Flamey, jakožto druhý AWP hráč, tuhle chvíli pohybuje na longu? Proč Electronic například? Tam aspoň nestál 100MP9 nebo někdo. Je to pěkné, že Simple nalezne ten důležitý opening v konektoru, ale když je tam takhle sám a bez podpory, nemá šanci se z toho dostat. Tohle si Navi úplně nepohlídali. No a Cloud9 to byli schopni potrestat. Důležitý kill od Tarika, dobře si uvědomil tu situaci. Na druhou stranu, nemusí teď očekávat vypo na longu. Zeus se tady ještě nechá odchytit, jenže je to Edward, který málem sebral double kill. Tady opravdu moc nechybilo a Zeus okamžitě pušuje dál. Dobřeně. Cíl je jasný, on nejenom, že chce získat lepší pozici, ale také by potřeboval lepší zbraň. Mezitím ale Flamey ponechán znovu sám na Ačkovém sajtu. Tady stačí jeden jednoduchý flashbang a Flamey bude absolutně vyřazen ze hry. Otázkou je, zda je Cloud9 vůbec využijí a odpověď je nikoliv. Tady Flamey ještě dobře pracuje s utilitou a snažil se tam poslat tu slepou střelu, jenže tady Electronic s MP9. To je právě ten problém, co on tady může udělat, víceméně vůbec nic, teď to musí být další klač, tentokrát pro Zeuse v 1v2 situaci schedule Rush, hodně, ale hodně nahitovaní. Vypadá to, že oba dva se budou pozicovat směrem na ten long a vypadá to, že Zeus do toho nepůjde. Bere Vipo a nakonec tedy utíká pryč. Zeus tohle pouští, nejspíš tam není ta informace, že hráči jsou dostatečně nahitovaní a hlavně Vipo se určitě bude hodit. Simple v něm sice získal opening, ale jak už jsem říkal, nebyli k tomu hráči Navi úplně správně postavení. Tak či onak, Cloud9 teď vyrovnaný na 12-12. No a začíná se nám tady zadělávat na pěkné drama, které by Cloud9 klidně ještě mohli vyhrát. Minimálně co se mapy Overpass týče. Nakonec teď zase paradoxně to jsou hráči Cloud9, kteří volají po oddechovém času. Samozřejmě Vipo, které půjde pro Simpla, o tom se asi nemusíme bavit. Otázkou je, jak na tom budou jeho kolegové Flamey a Famas. 5-7 pro Electronica a Edwarda. No a Zeus nakonec ČZ-tou. Není to zrovna ten nejsilnější nákup, ale... Už jsme viděli i horší nákupy vyhrávat kola. A stále je tam Simple a jeho AWP. Takže nějaký ten X-faktor tam určitě bude, jenže... Cloud9 teď vypadají, že jsou rozhodně připraveni tohle celé otočit a navíc na tu Sincere teď budou sázet hodně na kartu jménem Simple, protože hned ve čtyřech běží na ten Bčkový site. Kdo bude pustit koho? Mělo by to být Simple, který půjde nahoru. No, tak tohle je hodně odvážné, ale samozřejmě tohle by se mělo vyplatit. Ale Simple misuje, misuje ránu, kterou si rozhodně neměl dovolit netrefit. Aby Tarik obdržel nějaké poškození, asi ho to úplně mrzet nebude. Ale nakonec Edward dokázal. Zaspomíná staré dobré časy, kdy byl vnímán jako nejlepší pistolový hráč na světě. Velice rychlá hlava, Simple dokázal nakonec napravit to své úvodní zaváhání, když se postaralo o automatika, je to výhoda dvou hráčů. Kterou teď Cloud9 musí řešit, Rush bude ten, kdo se jako další chce podívat na short a tohle je možná trochu škoda, že Edward tady chvíli nezůstal déle, mohl by tam třeba získat ten kill. Nicméně on se posune do pozice, kde to bude možné taktéž. No a všichni hráči z týmu Cloud9 jsou teď uvězněni na té vodě. Před čertem, nikdo ani není v monstru. Navíc tady jsou připraveni na vystále ve čtyřech. Stále jenom Electronic hlídá ten náčkový site. Tohle je obrovská riskantní hra teďka ze strany Navi, která ale vypadá to, že se přece jenom vyplatí. Teď přichází ten finální push právě na ten site. Tohle bude hodně těžké. Schedule začíná dobře. Jenže někdo musí z toho monstru, ano, to je právě teď, že tady Flamey získá jeden kill, stejně taky Simple a nakonec i Styko by měl být poslán k zemi, o to se samozřejmě Simple postará rád a tak to je triple kill pro něj.
Jdou se fasovat lepší zbraně, nakonec jenom jeden kalah, že Electronic nestihl přeratovat, ale... Nakonec tedy Navi získali ten 13. bod. Dobře přečetli úmysly svého soupeře a teď Cloud9 ve velikých potížích. Tady Rush bude muset něco podrapovat. A už tam létají ty peníze. Nakonec to je drop AVPčka, ale Schedule se odmění zase kalachem zpátky. Automatic Terrik ani styko nemají moc peněz. Ne, že by na tom Navi byli o poznání lépe. Zase Electronic musí investovat do MP7, má tam i tu 5-7. A samozřejmě, ale Zeus, Edward a Flamey, hlavní palebná sila a nad nimi pochopitelně Simple společně tady se svým AVP, který v minulém kole rozhodně byl tím X-faktorem, který Navi tak moc potřebovali. No a tentokrát to zkusí znovu, na to Svincer je úplně stejně. Zase ve čtyřech hráčích na B, společně se Simplem a Electronic, který má sám na starosti Ačkový site, tentokrát s MP7, nikoli s 5-7, je to trochu diskutabilní, kdyby teď prostě Cloud9 udělali nějaký YOLO rush přes mid, tak Electronic to nemá reálně jak zastavit. A vypadá to, že Cloud9 s něčím takovým počítají, ale podívejte se na ten play. Edward už tuhle chvíli má vypušovaný celý monster a Flamey čeká na vodě. Zase Navi o jeden krok napřed. Oproti svému soupeři. Automatic tady čeká na to, že někdo by to mohl vypušovat. Ano, ale já si nemyslím, že Edward by to teď tady měl pušovat. On bude čekat té své pozici, kde minule získal téměř double kill. Cloud9 se zatím budou snažit dostat směrem k tomu Ačkovému sajtu, kde čekají Navi ve třech. A jedním z nich je samozřejmě Simple a jeho AVP. Ale ještě Edward teď trochu prozrazuje svoji pozici, ale pozor, to je bomba, se kterou tam v tuhle chvíli přispěchal právě Styko. A teď trochu otazník pro na tu Svincere, bude to skutečně Ačko, když se před Bčkem nachází bomba, zůstává tam Automatic sám pouze na lurk. Ale Navi jsou přesvědčeni o tom, že mají své hráče, pardon, své protihráče samozřejmě přečtené. No, je to Simple, který někde dostává nahitováno, jenže získává ten kill, tady je Zeus, výborná práce v jeho podání a nakonec by se měl ještě trochu mírnit Simple, ale pokračuje dál, to je kill právě na Skedudlo. Styko ne a ne, dokončí ten kill na Zeuse, který teď ještě vytahuje Čezetu, aby toho nebylo málo, to je spousta času, už jenom 5 sekund zbývá a tým na to Svincere získává ještě jedno kolo, Styko navíc dost možná umře ještě po čase, ne, myslím, že se to stihlo v úvozovkách včas, Automatic je jediný, který přežije. Tenhle pokus týmu Cloud9 na to pouze s Deaglem. Navi v samotném závěru zase takticky o něco lepší než jejich soupeř. A to je to, o čem jsem mluvil. Oni mají natrénováno, oni vědí, co si mohli prostě dovolit. Vypušovat monster, vypušovat vodu a nechat tři hráče na Ačku. To byl skvělý read a Navi si na něj naběhli sami tím, že v minulém kole poslali čtyři hráče na B. A v tomhle kole tedy Cloud9 takovém hodně nalomeném nákupu, hodně slabá investice, například Styko a Terrik nemají vůbec nic, Schedule taktéž. Jediný rush si mohl dovolit hodně nějakou tu Chazetu, ale i tak samozřejmě tohle Cloud9 mohou ještě klidně vyhrát. Dobře, ale začíná Flamey, tohle je double kill na jednu jedinou ránu a obrovsky nepříjemné pro Cloud9, že se to děje zrovna v tomhle kole. Nicméně Edward má také hodně dobrou pozici s tou MP7, jenže pozor, Styko i rush každý po jednom killu tady, ale Zeus a ten se zase probral k dobrému výkonu, dobré hity na Styka a Zeus si připíše svůj triple kill. 15-12, 3 series pointy v tuhle chvíli právě pro Natus Vincere a Cloud9 nemají zrovna dobré peníze. Automaty, který musí s Chazetou. Nebude tam ani Vipo. A v posledních kolech skutečně Cloud9 neměli. Vůbec ale vůbec na výběr a museli prostě saveovat.
jak by teď neměli vůbec nic, každopádně stále je tu ještě šance, vzpomeňte si na minulou mapu, když už to vypadalo, že Navi budou vítězi, nakonec Cloud9 to dotáhli do 30. kola. V tomhle kole je to ale Styko, který umírá jako první. Je to Cloud9 a jejich sestava, která ztrácí prvního hráče. Ovšem teď jsou ve třech na longu. Protože Navi s něčím podobným počítají a bude to muset být Electronic tady, ale musí přiletět flash ze strany Cloud9. Tady se nedá jít bez flashe, to je přece sebevražda. Nakonec Electronic toho využívá, já jsem tam, kde je využití utility. Nakonec Zeus zabíjí Skedudla, je to 2v4 situace. Automatic se ještě stále ale nachází právě v konektoru, kterého teď nachází Edward neúplně tím nejlepším způsobem, že pozor, Simple stále je na ten konektor připravený, ale vypadá to, že on to pouze odsmoukuje. No teď jsem zvědavý, co teď tady Simple vymyslí, neboť ten má na svých zádech opravdu spoustu zodpovědnosti vzhledem tomu, jakou pozici v tuhle chvíli hraje. Stejně tak i Rush, který by za chvíli se mohl předně potkat se Zeusem a padá k zemi. Je to všechno na Automaticu, vypadá to, že cesty týmu Cloud9 na ESL One v Kolíně v ročník 2018 taktéž končí. Stejně jako Mousesports prohrávají 0-2 a s turnajem se loučí nejenom Oscar, ale i Styko. Pro dnešní den je tohle vše. Já jsem velice rád, že jste se tady dnes všichni ukázali a byť v poslední době to v chatu bylo až moc ostré, tak tady máte na závěr fotku Ježíše a přeji vám pěkný den. Uvidíme se zase zítra u dalších zápasů s Kolína nad Rýnem.